Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači, zdravíme vás ze svobodného vysílače Studia Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví jako vždy Vítek z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes jsme tady s jedním exkluzivním pořadem, protože jsme si pozvali Milana Daněčka, který je zároveň řidič Uberu. Téma dnešního diskuzního pořadu bude Uberisté versus taxikáři, anebo ne přímo taxikáři, protože další host Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané není přímo taxikářem, ale udělali takovou drobnou, nebo příliš nedrobnou, ona to byla 8-minutová reportáž ohledně srovnávání taxislužeb a srovnávání Uberu jako služby Uber, aplikace Uber a samozřejmě služeb Uberu, jakým způsobem je ta debata ve veřejném prostoru vyhrocená, vyhraněná právě ohledně těchto služeb a zda opravdu Uber poskytuje ten komfort a levnější ceny, zda jde o to v první řadě, jak se tvrdí všeobecně v mainstreamu, za 9,90 za kilometr. A je tady rovnou uvítám, takže Milane, vítej u nás. Zdravím tebe, Vítku, a zdravím všechny posluchače svobodného vysílače. Žarko, taky vítej u nás. Taky zdravím všechny a těším se na dnešní diskuzi. Dopravní firma Uber prohrála jednu z bitev v rámci právní války, kterou v Evropě vede o to, jakým způsobem jí mohou státy regulovat. Generální advokát Soudního dvora Evropské unie vydal v červenci 2017 předběžné stanovisko, ve kterém potvrdil, že Uber není z pohledu zákona internetovou službou, ale spadá do oblasti dopravy. Ve sporu jde zejména o službu Uber Pop, která spočívá ve zprostředkování spolujízdy s kýmkoliv, kdo má v autě volné místo a chce vzít za peníze nějakého pasažéra. Existuje totiž i služba Uber Black, pro kterou jezdí ale méně lidí. K tomu se potom také dostaneme v rámci rozdělení služeb Uber. Uber Pop, Select Black. Vypadá to sice jako drobnost, ale pokud by stejně rozhodl i soud, může to mít pro Uber velké důsledky. Zjednodušeně řečeno, pokud by jej Evropský soud skutečně klasifikoval jako dopravní službu, znamenalo by to, že by se Uber musel podřídit pravidlům pro klasické taxikáře. Řidiči Uberu by museli například mít standardní taxikářské licence a tak dále. Uber se proto snaží soud přesvědčit o tom, že není dopravcem, ale že jízdy jen zprostředkovává a není internetovou službou. Ty jsou totiž v Evropě regulovány podle jiných pravidel než klasické taxislužby. Na konečný verdikt Soudního dvora Evropské unie si ještě počkáme, ale Uber se zatím ještě může ubezpečovat nebo utěšovat tím, že stanovisko generálního advokáta Evropské unie není pro soudce závazné a soud nakonec může rozhodnout úplně jinak. Otázka úvodem. V případě Uberu tady jde o sdílenou ekonomiku. Jedná se skutečně o internetovou službu, která obchází zákon, jednoduše taková anarchie v podnikání, nebo klasickou, regulární, standardní dopravní službu? První se zeptáme řidiče Uberu. Tak, Milane, povídej. Tak já bych řekl, že se jedná o poskytování jakési internetové, neboli v podstatě online aplikace, protože Uber jako takový nemá pod sebou, nezajišťuje tu dopravu jako takovou, zajišťuje aplikaci. Takže já bych jako se přiklánil k tomu, že vlastně se jedná o jakousi internetovou nebo online službu určitě. No, víte, jestli to nejsou takové právní kličky, které mají Uber ochránit, vezměme si třeba torrenty, kdy se ve Švédsku zakázal server Pirate Bay, kam se torrenty umísťovaly, přičemž oni logicky argumentovali tím, že na jejich server neumísťují legální obsah v podobě programů, filmů, hudby a tak dále, ale jakési svazky dat, co by torrent, čili žádné protizákonné aktivity nevyvíjejí. Nejde s Uberem o něco podobného, protože každému člověku se zdravým rozumem je jasné, že Uber je alternativní vůči taxislužbám, která nepodléhá koncesím. Čili je to v podstatě nekalá konkurence, Žarko? No takhle, já bych úplně začal, abych tak řekl, od Adama, jo, ještě než odpovím. A to tak, že co nás vůbec inspirovalo k tomu, co jsme pak dělali, je, že přišla taková vlastně romantická, idealistická představa o sdílené ekonomice. A takovým jejich vlajkovou lodí pro ten dnešní čas se stal Uber. A tohle my jsme vlastně chtěli nějakým způsobem ověřit, jestli se jedná o sdílenou ekonomiku, to znamená,
znamená skutečně takové to normální, řekněme, sousedské nebo přátelské, nebo nemusí se samozřejmě ty lidi znát, ale opravdu prostě o spolujízdu. Víceméně, která vychází z toho, že ten řidič přirozeně jede z bodu A do bodu B a snaží se samozřejmě nějakým způsobem, dejme tomu, optimalizovat náklady svoje, nebo může být samozřejmě motivován i třeba ekologicky a podobně. Takže tuhle tu romantickou představu o sdílené ekonomice, jak vlastně tato sdílená ekonomika nahradí nebo bude teda konkurovat té komerční, my jsme nějakým způsobem chtěli ověřit. Což už teďka, my už jsme se hned na té začátku té diskuze od toho trošku odchýlili a v podstatě to pak z následně z diskuzí jsem i já pochopil, že v podstatě už příliš lidí moc nerozporuje to, že to je vlastně moderní, já to nazvu teďka ne právním termínem, ale moderní forma taxislužby. Pokud se shodneme na tom, že to je moderní forma taxislužby, tak jsme zase o krok dál. Já jenom poprvé bych chtěl vůbec jako odlišit ten bod, jestli teda mluvíme o sdílené ekonomice, náhodné spolujízdě víceméně z bodu A do B, kdy předem řidič určí, že jede o A do B a hledá teda víceméně společníky se stejnou cílovou destinací, a nebo jestli naopak dochází k tomu, že řidič přizpůsobuje tu svoji cílovou destinaci, eventuálně trasu přáním těch spolucestujících, až tedy, já bych se nebál říct, zákazníků. Takže to je to, na co bych já chtěl na začátku upozornit. Uberu se totiž všeobecně vytýká, Milane, že řidiči Uberu nemají živnostenské oprávnění nebo nejsou zaměstnáni u firmy, která by to živnostenské oprávnění měla, nemají taxametry, nemají registrovaná vozidla na magistrátě. Prostě Uber nesplňuje vůbec žádné požadavky řidičů taxislužby, zatímco v Praze firma Uber funguje 3 roky od roku 2014, tuším, tak v Brně jí krajský soud předběžným opatřením zakázal na základě stížnosti Lido Taxi. Přičemž Uber v Brně fungoval necelé 3 měsíce od začátku tohoto roku 2017, teď se čeká na rozhodnutí Vrchního soudu v Olomouci. Skutečně je to tak, Milane, že jste takový piráti silnic, anarchisté, co nerespektují žádná pravidla přepravy osob? Rozhodně jako musíme taky dodržovat spoustu pravidel. To, že tam nejsou koncese nebo živnostenské listy, těm lidem chodí každý týden, pokud jezdí sami na sebe, tak jim chodí od Uberu peníze. A oni musí logicky nějak ty peníze fakturovat, takže musí mít nějaký živnostenský list. To bezesporu. Pokud chcete jezdit pro Uber, musíte mít čistý trestní rejstřík a musíte mít tuším minimálně povolení k pobytu. To jsou základní věci. Další věc, Uber chce, než vás jakoby zaregistruje jako řidiče, tak chce po vás i kromě toho výpisu a tady těch věcí, tak chce po vás výpis bodového hodnocení. Nesmíte mít žádný 7-bodový přestupek v historii vůbec a nesmíte mít dosaženo 6 bodů. Pokud máte 6 bodů nebo máte 7-bodový přestupek, což jsou vážné dopravní nehody a podobně, tak prostě nemáte šanci, nemůžete jezdit pro Uber, nemůžete vůbec být registrován jako řidič. Jo? Pak je tam prostě důraz, když myslím si, že k tomu se dál pak dostaneme, důraz na kvalitu, protože je tam hodnocení řidiče, hodnocení dobře, klidně přistoupím na terminologii Žarka, hodnocení toho zákazníka, nebo toho prostě koho vezete. Tak to je v aplikaci přímo, to není termín Žarka, to je přímo v aplikaci, že jo, hodnocení, to mají třeba i Ačka, má to i Uber. Jo, takže hodnocení toho zákazníka a musíte prostě mít i patřičné hodnocení, jo. Jenom tak prostě namátkou, pokud máte pod tuším 4,5 hvězdičky, tak si vás Uber pozve na kobereček, vidí se potom, proč vám klesá hodnocení, a když se to nezmění, tak vám prostě zablokují profil. Takže, že jako nemusí nikdo, nebo že řidiči Uberu nemusí vůbec nic splňovat, to je nesmysl. Uber si naopak zakládá na určité kvalitě řidičů. Samozřejmě, že pokaždé, jo, někdo přijde, má všechny náležitosti v pořádku, ale ono se časem stejně projeví, jestli ten řidič pro ten Uber může jezdit to do kvality nebo nemůže. Protože pokud to bude člověk, který prostě i přesto, že je to propojeno ta aplikace s navigací, tak pokud bude pořád tápat
Praze, bude bloudit, bude někam dělat nějaké zajíždky, bude mít nepořádek v autě nebo podobně, tak prostě to se během chvilky projeví na hodnocení a ten řidič prostě nemůže pro Uber dál jezdit. Což třeba tohle to je absence, když teda opominu takový řekněme pokrokový taxislužby jako Ačka a podobně, který už mají tyhle ty aplikace taky, neboli v Tago, tak většině taxikářů tohle chybí. A chtěl bych ještě říct jednu věc, že vlastně tady jsou pro taxi klasické taxislužby, jsou tu nějaké požadavky dané jakoby zákonem, ale Uber to nemá zákonem, Uber to má jakoby vlastní, jak bych to řekl, v rámci jakési kvality služeb. Takže aby mohl jaksi na trhu s tou aplikací, protože není sám, je tu i Taxify a další služby, aby mohl obstát, tak prostě musí nabízet nějakou kvalitu služeb. A to se promítá i v těch řidičích, takže pokud jako je nějaký řidič, řekněme, špatný, i přestože by splňoval nějaké požadavky, ale je špatný, tak se to velmi, velmi rychle a velmi brzo projeví. Co myslíš, Jarko, nejsou tato, řekněme, hodnotící kritéria nebo parametry kvality více než nějaké koncese a řekněme, jak ovládat taxametr a tak dále, když stejně ta aplikace vypočítává ty kilometry podle navigace, tak nejsou tahle kritéria kvality více než právě to, co jsem předeslal, to znamená ovládání taxametr, zkoušky z místopisu a tak dále. Není to důležitější? Takhle, já jsem rád, že jsme se shodli, že Uber není teda sdílená ekonomika, že to není spolujízda, ale že to je nějaký komerční produkt. Takže to jsem rád, od tohohle bych se teďka odrazil. A teďka tenhle ten komerční produkt, ať ho budeme nazývat přepravou, taxislužbou nebo čímkoliv jiným, má samozřejmě nějaké svoje charakteristiky a řekněme kvality. A na to my jsme se pak zaměřili v tom našem testování. Nicméně to já můžu o našem testování ještě pálce mluvit, ale odpovím Vítku na tvoji otázku. Víš co, já už jsem tohle jako zažil, přece jenom už něco pamatuju a možná, že to pamatuju i posluchači, nebo zcela určitě. Jednu dobu, možná tak 5 let zpátky, tady byl fenomén, který se jmenoval, doufám, že to nebude nějaká nepovolená reklama, Aukro. A Aukro byl takový úžasný projekt, tehda jsem ještě neznal pojem sdílená ekonomika, dneska už bych ho použil. A to bylo v podstatě tak, že Aukro, tehdy to je polská tuším firma, vstoupila na český trh a nabízela takovou romantickou představu, vlastně prodejte si, co doma máte navíc, zinkasujte to a tak dále a tak dále. A v podstatě tato certifikace, kterou ty mluvíš, tam byla taky, ale samozřejmě reálně na tom Aukru vlastně taky probíhalo to, že se najednou někteří ty uživatelé toho Aukra specializovali a vlastně od toho, že jsem prodal starý gauč, starý telefon a tak dále, se to zvrtlo v to, že jsem prodal za 2-3 měsíce, já nevím, třeba 200-300 telefon. A jasně, teďka jasně. Se vrátím k to, jestli tato zákaznická certifikace je spolehlivá nebo ne. Já samozřejmě jsem chtěl taky prodávat na Aukru. Jednu dobu jsem to dělal. Pro mě nebyl problém získat jakou certifikaci. Jaký způsob jsem zvolil? Oslovil jsem se známé, udělal jsem pár fiktivních prodejů, kteří oni měli taky registraci, oni mi dali samozřejmě dobré hodnocení a na základě počtu tehdy se nějak nabývaly ty hvězdičky a tak dále. Já jsem získal postupně práva jako být ověřený uživatel a tak dále a tak dále. Tohle přece není problém získat ani v Uberu nebo v čímkoliv jiným. To znamená domluvit se s přáteli, svíst se krátkou cestu, vrazím do toho, já nevím, 80-100 korun, dají mi certifikaci. Samozřejmě můžete mě napadnout, že to je průhledný a tak dále. Ale jistě český národ je jako, bych řekl, šikovný. Myslím si, že to nějakým způsobem vymyslíme. Certifikace taxislužby spočívá taky ve dvou bodech. Jedna je certifikace zákona, to znamená, že ta taxislužba má tvrdá zákona a pravidla, které musí splňovat. A tyhle ty pravidla by měl vynucovat stát. Je pravdou, toho jsme bohužel všichni svědky, že stát tyto pravidla vynucuje velice, řekněme, já bych to nazval neobratně až neúspěšně. A to není doba, to není věc, já nevím, posledních let, to bych řekl, že dokonce tady už bylo za to táče. Takže samozřejmě ten stát je v tomhle značně impotentní ve vynucování těchto pravidel. Což samozřejmě se pak vrací samozřejmě i těm taxikářům. To se asi všichni shodneme. A pak, a už jste to zmínili,
jsou prostě nějaké firmy, které řekly, dobře, pokud my chceme tu službu úplně dobře, musíme mít interní systém kontroly, který tuto službu, řekněme, z toho chaosu taxi služby pozvedne na vyšší kvalitativní úroveň a zavede ty systémy autokontroly, který v podstatě má Uber, to znamená, bude sledovat, jestli byl zákazník spokojený, ověří si po jízdě jeho názor, já nevím, od čistoty vozu, chování řidiče, účtování a tak dále a tak dále. To znamená, i ty taxislužby mají nějaký svůj interní systém kontroly, který tu kvalitu může garantovat a podobně, jako my pak jako zákazníci můžeme vybírat, jestli ten interní systém kontroly někde nám vyhovuje, funguje a pak ty taxislužbu využíváme, anebo hold, když nás párkrát zklame, tak už s ní asi nikdy nepojedeme. Na svobodném vysílači jsou našimi dnešními hosty Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič za spolek Hej občané. My si zahrajeme písničku a po písničce se přesuneme do aktuálního vývoje událostí ve sporu taxikářů versus Uberistů, řidičů, šoferů Uberu a konkrétně k pražské primátorce Adrianě Krnáčové z hnutí ANO. Hezký večer. Posloucháte svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás Svítek a dnešními hosty je Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané, a my právě se bavíme o sporech Uber a taxikářů a snažíme se nějakým způsobem postihnout výhody a nevýhody mezi těmito dvěma platformami. A jak jsme řekli před písničkou, přesuneme se do aktuálního vývoje událostí sporu mezi Ubery a taxikáři. Taxikáři dali pražské primátorce Adrianě Krnáčové z hnutí ANO ultimátum do 22. září, aby proti službě Uber město zakročilo. Primátorka tvrdí, že město na to nemá pravomoce a postup taxikářů označuje za vydírání, i když primátorka Krnáčová v pátek 15. září prohlásila, že Uber je ilegální platforma. Ale třeba předseda Sdružení českých taxikářů David Bednář ve středu 20. září pro Hospodářské noviny uvedl, že blokáda určitě bude za každou cenu. Taxikáři si jsou vědomi toho, že když se něco neudělá teď, tak už nikdy. Mají vůbec taxikáři důvod se takto nátlakovými metodami bránit, pokud mají tedy skutečně pocit, že je na nich páchaná nějaká kolektivní křivda, neberou zákon do svých rukou, lidově řečeno, nepřepískli to už poněkud za čáru, Milane? No já si myslím, že rozhodně jo, protože jakožto řidič Uberu a znám i spoustu dalších řidičů, tak pociťujeme ten tlak, ono to nespočívá jenom v nějaké blokádě, ale i na, co se týká útoků na řidiče. A to nejsou jenom jako slovní útoky, typu jako, jestli se tady ukážeš ještě jednou, tak ti rozbijeme auto, dáme ti přes hubu a podobně, ale už i jakoby vyloženě fyzické ataky. Jedná se třeba o to, že nedávno byl případ nějakého vybržďování u letiště, ale to nejenom tohleto. Když byla první blokáda u letiště a nalepování těch nálepek Illegal Transport na domnělé vozy Uberu, protože se potvrdilo, že některé ty nálepky byly na autech, které s Uberem neměly nic společného. Ale dokonce docházelo i k napadení těch lidí, jo, kdy prostě došlo k rozbití nějakého skla, nějakého okna. Dokonce tam napadli maminku s dítětem a mně to nepřijde správné. Navíc paní primátorka řekla jednoznačně, že za ní nikdo nedošel, aby došli ke kulatému stolu, sedli si a řekli, pojďme to řešit. Ale prostě z ničeho nic, prostě začali terorizovat a vydírat nejenom magistrát, ale i Pražany. To, co předvedli třeba poměrně nedávno, kdy zablokovali část Prahy. Dokonce jsem slyšel a četl případy, kdy prostě jak si neumožňovali ani průjezd sanitek a podobně, policejních vozů a podobně. Myslím si, že hodně berou zákon do svých rukou. Já na jednu stranu chápu jejich rozhořčení. Chápu, protože Uber je v Praze 3 roky, skoro 4. A nikdo se nesnaží třeba nějakým kompromisem, nějakým legislativním řešením něco dělat. Ale opravdu, já teda nejsem nějakým zastáncem paní primátorky, ale na druhou stranu v tomhle tomu musím dát za pravdu, že magistrát opravdu nemá takové pravomoce. Já bych opravdu pochopil, kdyby taxikáři najeli ve velkém množství ministerstvu dopravy, ministerstvu průmyslu a obchodu, nebo před poslaneckou sněmovnu, kdyby zablokovali třeba příjezd ke sněmovně poslanců, to bych naprosto chápal a dokonce bych to i klidně podpořil, protože oni jsou ti,
kdo mají tu legislativu řešit. A tři a půl roku nedělají vůbec nic, vůbec to neřeší. Dělají jako, že se nic neděje vlastně. A já se na jednu stranu těm taxikářům nedivím, že jim prostě, když to tak řeknu lidově, vaří, že se jim vaří krev v žilách. Ale není řešením dávat městu, dávat primátorce vyložená ultimáta. Či aniž by jako přišli a řekli, pojďme o tom jednat. Tak místo toho začnou prostě terorizovat hlavní město. Začnou terorizovat obyvatele hlavního města. A můžu k tomu podotknout, že těch zákazníků Uberu docela přibylo. Já jsem byl teď týdnu dvakrát jsem jezdil a můžu říct, že dokonce i přímo v aplikaci se mi ukázala zpráva od Uberu pro všechny řidiče, že se teď že to teď bude prostě pro nás všechny jakoby zajímavější, protože se zvedla poptávka a já to vidím i když se bavím s těmi lidmi, protože no nějak neoplývám jakože cizími řečmi, ale když vozím Čechy, což je tak statisticky zhruba polovina případů, tak se s nimi prostě bavím. Bavím se s nimi na různá témata, ale hlavně nejčastější téma je Uber versus taxi. A můžu říct, že fakt se nám jako zvýšily zakázky, počet zakázek, počet klientů stoupil, protože ještě je takový ti lidi, kteří ten Uber moc neřešili, tak se teď přiklonili spíš na stranu Uberu, protože se jim nelíbí tady to terorizování. Navíc si myslím, že ten pan Bednář a to sdružení českých taxikářů nemluví zdaleka za všechny taxikáře. V Praze je, a teď nevím, kolik přesně, jestli 6 nebo 7 tisíc řádově zhruba tak nějak taxikářů. A mě by zajímalo teda, za kolik lidí, za kolik taxikářů mluví pan Bednář, jestli za opravdu všechny taxikáře, nebo za třeba 300, 400, 500 taxikářů. Jo, to by mě docela zajímalo, protože on to samozřejmě paušalizuje, říká ano, na všechny taxikáře to štve. Ale já jsem nedávno viděl nějaký, taky byl proveden redakcí IDNESu průzkum různých služeb od Uberu přes Taxify a přes Liftago až po běžné klasické taxislužby a dokonce tam v tom průzkumu byla citace jednoho taxikáře, který říkal, že prostě sice nesouhlasí s Uberem, ale nesouhlasí ani s tím, co dělá pan Bednář a lidi kolem něj, že to není řešení. S čímž naprosto souhlasím. Já třeba nechci ani paušalizovat, že všichni taxikáři jako jsou zlí. Já jsem zažil i pár dobrých taxikářů i jako řidič Uberu, jo? Že prostě jako nejsou z nás nadšení, ale nějak nás prostě respektují. Takže to by bylo asi prozatím vše, ale chtěl bych reagovat ještě na předchozí vyjádření. Jasně, poslední věc, pojďme slovo Žarkovi. Na předchozí vyjádření Žarka, že je rád, že se shodneme na tom, že to není sdílená ekonomika. Já musím ale jako z velké části nesouhlasit. Ona to i spolujízda je, protože v té aplikaci toho řidiče se dá nastavit přímo cíl, kam jedete. Takže já třeba potřebuju z Vinohrad potřebuju do Stodůlek. Tak si řeknu, že to můžu využít a nastavím si, že jedu do Zličína nebo do těch Stodůlek, že jedu. Jo? Že jedu tím směrem a ono mi to vyhledává automaticky jízdy tím směrem a já si myslím, že spousta lidí, kteří takto i takhle tímto způsobem využívají, nebo je to značné, nechci říct, že to je většina, ale je tam docela velké procento, já jsem dokonce vezl pár lidí, kteří mi řekli, jo, já jsem taky zaregistrovaný jako řidič u Uberu, ale já to využívám jenom opravdu jako klasickou spolujízdu. Říkám, jak jako klasickou spolujízdu? On říká, no tak jako jedu někam po Praze, tak prostě si to zapnu, dám si ten cíl a prostě někoho svezu a ta cesta se mi zaplatí, ještě z toho mám nějakou korunu. Takže já bych úplně neřekl, že to úplně můžeme výmout z té sdílené ekonomiky. Navíc se tu nabízí ještě právní rámec smluvní přepravy, protože pokud jste někde registrován, tak já vzhledem k tomu, že ten člověk, který chce být u Uberu jako cestující, tak se registruje. Jo, musí si stáhnout tu aplikaci a registruje se do té aplikace, zadává tam různé, bych řekl, osobní údaje. A teď už nejsem právník, jo. A myslím si, nejsme tady právník asi ani jeden z nás tří, takže by to byla spíš polemika pro právníky, ale jestli už to není smluvní přeprava, která už se zase netýká úplně toho zákonu upravující legislativu taxislužeb. Takže ano, určitě, ale já bych se teď zeptal právě Žarka. Žarko, myslíš si, že právě ohledně, my jsme tady od
pražského magistrátu zašli poněkud dál, ale to nevadí. Navážeme na to, co řekl Milan. Milan tady řekl dvě odlišné koncepce. Jedna koncepce nebo model je ten, že když jedu z bodu A do bodu B, nastavím si to do aplikace, lidé to uvidí a podle toho si vyberu klienta. To je jedna věc. A druhá věc, když skutečně komerčně jezdím na nějaký pick-up point, na nějaké místo, kde nabírám klienty a vozím je tam, kam oni chtějí. To znamená, že už přímo nejedu tam, kam zamýšlím jet já, ale jedu tam, kam chtějí klienty. Tak to je druhý model, jak se na to můžeme dívat. Tak který z těchto modelů převažuje u Uberu, protože Milan tady nastínil ten první, ale v podstatě Milan taky jezdí na letiště a vozí z letiště lidi, klienty do míst, která oni si řeknou. Takže jak tomu máme rozumět? Takhle, já jako takhle, tam mi, že jo, Milan mluvil dlouho, takže reagovat na všechny ty věci, co řekl, je trošku pro mě složitější, ale takhle, tam padlo spousta věcí, jo, jenom ještě bych upozornil na to, že celá ta záležitost, vy jste se toho dotkli, nikdo nespochybňuje fakt, že čeští taxikáři a možná dokonce taxikáři obecně mají v zahraničí špatné renomé. To nějakým způsobem vzniklo. Samozřejmě možná taky můžu spekulovat, že na tom samozřejmě měli podíly ty taxikáři, ale na druhou stranu ono není problém, když pár novinářů napíše článeček v zájmu někoho jiného a Českou republiku zrovna na téma taxikářů trošku způsobem popíše. Samozřejmě takzvaní mezinárodní zákazníci, kteří cestují po světě, samozřejmě tíhnou k nadnárodním společnostem. Já už jsem to v našem rozhovoru zmiňoval. Já když jsem jel do neznámých zemí, kde jsem byl poprvé v životě, ač tu službu nějak jinak nepreferuju, ale když jsem tam zahlídl KFC nebo McDonald's, šel jsem se tam najíst prostě proto, že jsem věděl, že dostanu nějakou standardizovanou službu, která sice nebude asi nějaká skvělá, ale neotrávím se, zaplatím nějakou standardizovanou cenu, dostanu nějakou službu. Tohle samozřejmě Uber bezesporu nabízí a já doufám, že nevzniknou nějaký taxislužby, který budou operovat celou Evropu a budou všichni taxiky v Evropě nebo možná na světě stejný. Protože to je samozřejmě to, proč, jak Milan řekl, půlka turistů jsou jeho zákazníci. Já se zase na taxislužbu koukám jako Pražák trošku jinak, protože je to služba pro mě, ne pro turist. Další věc, to jsme se tady s tím setkávali, když se privatizovali různý autobusový a vlakový spoje a tak dále, že jsou prostě určitý trasy, které jsou hitový a které prostě jsou výděleční, že jo, typicky, já nevím, Praha, Brno a tak dále. Jo, to znamená, že Uber, když mluvím o Uberu, furt se mluví o letišti. Jo, to znamená, zaprvé, samozřejmě každýho asi napadne, že Praha letiště je dobrý ryto, že na to letiště jezdí především cizinci a tak dále. Ale pojďme se domluvit o normálních zakázkách, jo, za 100 korun, za 150 korun, kdy to je takový to, kde nejsou všichni řidiči Uberu, kdy pak dochází k tomu a to je k čemu já bych se teďka trošku jako dotknul toho našeho průzkumu, protože my jsme se přiznám nějaký Uber jako detailně nestudovali, dokonce samozřejmě taxikem jezdíme, ale nebyli jsme ani specialisti na taxikáři. My jsme vybrali 3 taxislužby a vybrali jsme Uber versus ty 3 taxislužby a říkali jsme, čem se ten Uber vlastně liší od těch taxislužb. A říkali jsme, lidi si říká, je to moderní, něco skvělého, úžasného, víme, s kým jedem, za kolik pojedem, vidíme nějakou informaci, co přijede za vůz, značku jeho, myslím, tovární typ, ale i poznávací značku a tak dále a tak dále. Včetně třeba těch referencí toho řidiče. No a tak jsme vzali ty další taxislužby, byly to, nemusíme tady jmenovat, ale padly už tady jejich jména a zjistili jsme, že ty jejich aplikace a Uberu jsou velice podobné. Neříkám, že jsou stejný, každá aplikace je v něčem lepší, v něčem horší, ale jsou na 95% shodný. To znamená, z našeho pohledu splňují to základní kritérium, víme, kdy bude přistavený vůz, víme, kolik bude stát přibližně ta trasa, víme, co přijede za vůz nějakou poznávací značkou, eventuálně někdy i řidiče, včetně třeba i kontaktu na řidiči, že se dá to. Takže z našeho pohledu vlastně Uber, jakoby tomu zákazníkovi, v tomhle pohledu, jako takzvaný modernosti, přístup
přístupu nepřináší nic novýho. Jo, to byl první bod. Další bod, samozřejmě oblíbený, co si budeme povídat, všichni chceme jezdit co nejlevněji. Je to naprosto pochopitelný přání. A tam bych se jenom dotknul jedné věci. Taxislužba má nějaký ceny, má koncesy, musí splňovat nějaké podmínky a navíc má regulovanou cenu. To znamená, taxislužba nemůže jezdit oproti smluvní přepravě za smluvní ceny. Může maximálně jezdit za ty ceny, co jí stanoví magistra. A v tom je zase vlastně, je to vždycky něco za něco. Pokud já si akceptuju maximální cenu, kontrolovanou státem, měl by stát mi přece jenom dát nějaké výhody. Jo? Protože je to domluva smluvní, jako společenská smlouva, bych řekl. Jo? Takže já jenom připomenu, tohle odskočím trošku, to Milan víceméně taky zmínil. Já prostě považuji legislativní zanedbanost a samozřejmě i postup magistrátu a tak dále, to jsou všechno viníci tohohle stavu samozřejmě. Jo? To se s Milanem naprosto shodujem. To samozřejmě mělo být dávno vyřešeno, dávno ošetřeno a možná, že by se dokonce předešlo těm, nebo velice pravděpodobně by se předešlo těm konfliktům. A teďka se vrátím k té úžasné ceně takzvaného Uberu. Ty ceny té taxislužby jsou daný tak, že je teda nějaká maximální cena a ta taxislužba těm klientům online aplikacích a stálým klientům a dalším prostě skupinám klientů nabízí nějaký slevy. Uber samozřejmě vyráží s takovou tou nezničitelnou tou, že stojí 9,90. Dobře, to si každý zapamatoval a každý si pamatuje, že maximální cena taxiku, a já teďka, víte, to teďka jste mě nachytal, ani to z hlavy nevím, je asi 30 korun za kilometr, myslím, že 28. Tak, pamatuje se to dobře, bývalo to zhruba euro, teďka už je to trošku jinak, posílili jsme. A my jsme říkali, dobře, 9,90, ale pak jsme vlastně objevili tu aplikaci Uber a zjistili jsme dvě zajímavé věci. Jedna zajímavá věc byla, že vlastně tam přichází ještě doplňková tarifikace, doplňková nacenění, že se účtuje nejenom kilometrovné, ale účtuje se každá minuta strávená jízdou nebo ve voze. Což jsme říkali, aha, to je novinka, to jsme se s tím normálně nesetkali, i když samozřejmě taxislužba má nějakou takovou obdobu, v případě, že se jede příliš pomalu a tak dále, ale v podstatě to zákazník jako až tak nevnímá. Průlomová věc podle mě je naprosto indexace nebo takový koeficient zřejmě vytíženosti nebo sezónnosti té dané hodiny nebo té dané trasy a tak dále. Taxikář, pokud jde, řekněme, v zácpě nebo pokud je hodně velká poptávka, každý to známe, já nevím, jezdíme do kina na 7 hodinu nebo na 8, že jo, divadla začínají v 7-8, pak se to zase sváží kolem tý, já nevím, 11. hodiny a tak dále, tak to jsou ty, já nevím, Angličani by řekli ty rush hours a taxikář má furt stejnou cenu. Ale u Uber, ten už musím ho pochválit z hlediska marketingu, protože já jsem marketingář, přišel na indexaci. To znamená, říká, jo, 9,90 to je jako standardní cena, ale vzhledem k poptávce vysoké vám tam hodíme nějaký koeficient, přirážku a v těch rush hours to je třeba dvakrát tolik. To znamená, my se pak vlastně dostáváme z 9,90 na 20 a ještě z minutama strávenýma v kolonách a tak dále a tou jízdou, tak se dostáváme a to už pak jako vlastně dojdu až úplně nakonec na toho našeho zjištění, že při určitých trasách, které byly kolem 4 kilometrů ujetých, jsme se vlastně dostávali na ceny naprosto shodnotelný s Uberem a mnohdy ještě levnější u taxislužby než Uber. Tak to jenom chci říct zákazníkům, že ano, oni mě budou argumentovat, že na letiště se zvezou levnějc. Já je to docela možný, já nevím, ale já zase tvrdím a mám ověřeno, že při těch kratších trasách a ještě při určitých situaci, abych tak řekl, jako dopravní nebo poptávkový, Uber může být podstatně dražší než standardní taxislužba. A nebudu teďka zdržovat, nechám mluvit další, ale pak bych ještě na to navázal. Ta témata máme tady všechna pokrytá. Já jenom poprosím, pánové, měřil jsem to tady, Milan mluvil asi 8 minut v celku, ty Žarko taky, protože každý chce navazovat a pokrýt vlastně ta témata, který ten před ním načal. To znamená, že abychom si tady nestanovali určité plochy, protože každý potom mluví velice dlouho, tak bychom třeba mohli i zkrátit ty naše projevy, protože já nerad nikomu skáču do řeči, že jo? To znamená, že já nemůžu mluvit radši o to určitě, ale kdybychom to mohli zkrátit třeba jenom na nějaký třeba jeden,
dva argumentační bloky a ten druhý by na to zareagoval, aby ta debata byla potom i svižnější, dynamičtější, tak pokud bychom to mohli třeba i zkrátit trošku. Ale když tu načneme ta témata, tak tady máme třeba skutečnost, že Uber už v České republice, jak jsme si řekli, působí více než 3 roky. A navíc minulý rok, v roce 2016, byl zpřísněn zákon 111, což je zákon o silniční dopravě. U něhož se předpokládalo, že nově nastavené parametry a kritéria budou platit pro všechny stejně. Ale to se nestalo. Takže nemáte pocit, že dal stát od tohoto sporu ruce pryč a nemá zájem nastavit nějaké jednotné podmínky pro všechny platformy stejné? Když tedy odhlédneme od té ceny, k té ceně se samozřejmě vrátíme potom detailně v dalším vstupu, ale nemáte takový pocit, Milane, že stát se snaží dávat od toho ruce pryč, od toho konfliktu mezi taxikáři a Uberisty? No, já z toho mám jednoznačný pocit, jak říkáš, Vítku, že od toho dává ruce pryč a... A myslíš, že to je dlouhodobějšího charakteru, že si jenom paní primátorka Krnáčová nechce pálit prsty před volbami? A nebo skutečně je to dlouhodobějšího charakteru, že i po volbách od toho budou chtít dát ruce pryč, aby se vyřešili tyto dvě platformy sami? No, já si myslím, že to je opravdu dlouhodobější. Myslím si, že ani s volbami to tak úplně, jako ve spojitosti třeba s paní primátorkou, to s volbami moc nesouvisí, protože sice je členkou hnutí ANO, které teď kandiduje v parlamentních volbách, ale ona je primátorka, ona je komunální politička a komunální volby jsou až za rok. Takže ona nemá zájem kvůli volbám to brát jako téma. Ale spíš mě fakt přijde, že já bych nevinil opravdu ten magistrát, ale opravdu bych vinil naše zákonodárce a ministerstvo průmyslu a obchodu po případě dopravy. A jak říkám zákonodárce, tím myslím obě komory parlamentu. Protože jak jsem řekl už jednou, ten Uber je tady přes 3,5 roku. Jo, dokážete si to představit, 3,5 roku a za 3,5 roku se to nevyřešilo. A ten spor mezi Uberem, respektive mezi těmito produkty sdílené ekonomiky, řekněme, nebo alternativními taxislužbami, jak se to někdy říká, prostě Uberem, Taxify, těmito společnostmi a klasickými taxikáři. Ten konflikt se stupňuje, ale je to logické. K těmto konfliktům vůbec nemuselo dojít. Kdyby naši zákonodárci se tomu zavčas věnovali a udělali nějaký kompromis legislativní. Jenomže bohužel k tomu zatím jaksi ještě nedošlo. Takže já bych jako jednoznačního viníka celého tohohle sporu Uber versus taxi označil zákonodárce a legislativce vlastně včetně ministerstev a tak. Totiž v rámci toho zpřísnění novelizace zákona číslo 111 o silniční dopravě je uvedeno. Při poškození zákazníka na ceně přichází podnikatel na 3 roky o možnost podnikat. Není to příliš vágní formulace, Žarko. Nevíme, jestli jde o korunu, o 2, o 5 korun, o 10 korun, když bychom to promítli třeba do restaurací, kde bychom dostali pivo pod míru třeba o 0,5 centimetru, tak byl zákazník poškozen na ceně nebo nebyl? A restauratér by proto ztratil na 3 roky možnost podnikat, provozovat tu restauraci, takže nejsou taxikáři až příliš kontrolováni, zatímco řidiči Ubery nejsou kontrolováni takřka vůbec. Tak já myslím, že ten já nevím, jestli to teda ten zákon platí jenom pro taxislužbu, pravděpodobně ne, ten platí obecně, ne? Nebo teďka z hlediska poškození toho spotřebitele. Ano, ale promiň, Žarko, já tě přerušuju, ale pokud neprokážeš Uberistovi, že bere zákazníka, že má klienta, že nejde s kamarádem nějakým někam, kam si, tak ho nemůžeš ani nějakým způsobem postihovat. Nevím, já se přiznám, já v tomhle jako nevidím jako ta cena, nám se to ani nepotvrdilo, o té ceně to není. Samozřejmě Uberu se podařilo jakoby marketingově vpašovat do myslí lidí, že Uber je levný. Já jsem už to říkal v minulém vstupu, Uber prostě je řekněme konkurenceschopný, podobně jako jsou konkurenceschopné jiné taxislužby a je levnější, než je nějaká fiktivní sazba schválená, regulovaná cena magistrátem. To je prostě všechno. Bez sporu existují zákazníci, taxikáři, kteří účtují ceny chybně, nebo teda okrádají, abych to řekl úplně natvrdo, zákazníka a tak dále. Jasně, ale já si ještě k tomu vrátím, aby to tady ne nějakým způsobem se nezaznělo, musím znova potvrdit to, co Milan říkal, jenom trošku jako tam se rozcházíme v tom, jestli je to politikum nebo není. Samozřejmě, že zákonodárci zaspali, samozřejmě, že zákonodárci v tomto jsou odtrženi od reality. Samozřejmě, že sdílená ekonomika je teďka něco fashion, in a tak dále, co je třeba
třeba řešit. A především a u zákazníků, řekněme, určitého ražení to získává na oblibě. A to je přesně ten důvod, který samozřejmě nemyslíme si, že ano, a paní Krnáčová dělá něco náhodně. Samozřejmě náhodně občas může pod tlakem udělat chybu, ale prostě jí přinesli její marketingáři a guruové jí přinesli prostě to, prosím tě, tyka se do toho nemotej, je to žavej brambor, ten žavej brambor hoď na někoho jinýho, nemá cenu, aby si spálila, respektive ano, aby si pálilo prsty. A ono to samozřejmě platí obecně, protože takhle já samozřejmě nebudu zastírat tady to, že veřejnost obecně momentálně ten její názor je na straně Jubru. To znamená, jakýkoliv politik, který dneska se postaví proti Jubru, samozřejmě páchá politickou sebevraždu. to říkám prostě na rovinu, bohužel se tohle Jubru podařilo. Takže to je celku. Dnešními hosty jsou Milan Daněček, řidič Jubru, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané. My si zahrajeme písničku a po písničce se podíváme na další konflikty mezi Uberisty a taxikáři, které se už datují a začaly gradovat v únoru 2015. Jak? To se dozvíte po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Radio, mikrofon vás zdraví Vítek, našimi hosty jsou stále Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané. Pánové, já vás zdravím ještě jednou. Dobrý den, já zdravím všechny posluchače i tebe, Vítku. Já taky zdravím všechny posluchače i tebe. Tak, super. A my se podíváme na ty konflikty, o kterých jsme si tu řekli před písničkou, že se na ně podíváme poněkud detailněji. Takže v únoru 2015 konflikt mezi magistrátem a Uberem vygradoval, když Uber zablokoval úředníkům jejich platební karty v systému a de facto jim tak znemožnil kontroly, což se opakovalo i při další kontrole v září téhož roku. Neobáváš se, Milane, podobné kontroly? Ne, neobávám vůbec. Máš to třeba nějak právně podchycené, protože oni je uvařili nebo útočili na tom, že měli kontroly s figuranty, ti tam potom přišli, svezli se s nimi a potom po jejich vystoupení za rohem na ty Uberisty čekali policisté, kde máte koncesy, kde máte další dokumenty, které jsou potřebné ke komerční přepravě osob a k pravidlům stanoveným právě pro přepravu osob a tak dále, což oni samozřejmě neměli. Tak máš to nějak právně ošetřené? No, já to mám ještě trošku právně jinak než řidiči, kteří jezdí sami na sebe, protože já nevyužívám své vlastní auto, ale jezdím pod firmou, pod takzvanou flotilou, což je firma, která vlastně, mám s ní smlouvu o jako dohodu o pracovní činnosti nebo o provedení činnosti, tak nějak se to jmenuje. Je to vlastně brigádnická smlouva, když to tak řeknu. A ta firma mi vlastně poskytuje auto, služební telefon a všechno. A náplň práce je vlastně přeprava osob pro smluvní partnery, tak jak to tam nějak přesně stojí. Takže já vlastně nemám, já právně, po právní stránce nemám s Uberem vůbec nic společného. Já jsem jakoby zaměstnanec, brigádník, jo. Jsem jako zaměstnanec na dohodu, brigádník s tou firmou, s tou flotilou. A ta pak má nějaké smlouvy s Uberem. Jo, ta firma mi i zajišťovala, té firmě já jsem dával veškeré podklady, které jsou potřeba pro registraci u Uberu, a ta firma mi i založila u Uberu jakoby účet. Takže to je, co si jako doporučení pro další Uberisty. Možná něco podobného. Já bych se jenom dotkl dalšího tématu. V roce 2016 proběhlo pouhých 76 silničních kontrol řidičů Uberu. Zatímco řidičů taxislužeb 1220. Kontrol s figuranty od ledna do srpna tohoto roku 2017 proběhlo celkem 106 u Uberu. Bylo uloženo 14 kaucí v hodnotě 725 tisíc korun. Není to nepoměr, nenadbíhá město touto formou Uberu, když kontrol u taxikářů proběhlo mnohonásobně více než řidičů Uberu, Žarko? No, já se ještě musím vrátit tomu předchozímu, čeho se dotýkal, a mně přijde prostě třeba úsměvný, že Uber znemožnil kontroly magistrátu zablokování platební karet, jestli jsem to dobře pochopil. Jo, ano. Jo, tak já nevím, no, jako, jestli náš stát, potažmo magistrát, není schopen kontroly bez platební karty a není schopen zaplatit Uberu hotově, jako jsme to my dělali ve všech případech, tak jako už opravdu nevím, jestli se mám smát nebo brečet. To, možná, jestli s tím Uber nepočítá a nekraje se tím, tak víš, těma kartama. No, jak říkám, jako, mně přijde úsměvný, že magistrát není schopen zaplatit hotově. Jo, to jako je opravdu vidět, jak
jak si, abych tak řekl, teďka se nechci Ubrisu dotknout, jo, ale jak ten zločin je daleko před těmi, co ho stíhají, jo, ten náskok, jo, teďka se omlouvám všemi Ubristům, nemyslel jsem to tak, jako to, ale kdyby to bylo v případě jiných, jako kaus, tak bych tenhle, ten přirovnání opravdu seděl, protože, jako, aby se mi vyšetřování zastavilo na tom, že musím platit platební kartou, je opravdu smutný. Co se týče těch zpřísnění kontrol, tak máme tady právě zpřísnění zákona číslo 111 o silničním provozu, na kterém jsou byti především taxikáři. Máme tu mnohonásobně více silničních kontrol pro taxikáře než řidičů Uberu. Máme tu nutnost taxikářů podstupovat testy místopisu, protože ono se tvrdí, že taxikáři zaspali, že se stávají pomalu, ale jistě anachronickým přežitkem, ale oni by byli konkurenceschopní a vy už jste se toho tady částečně dotkli vlastně. Ale oni nejsou ti, kteří zaspali. Zaspal magistrát, zaspali zákonodárci, kteří je různými regulacemi znevýhodňují před Uberisty, sešněrovávají taxikáře různými předepsanými regulacemi, které jsou povinováni splňovat. Takže není právě for v tom neintenzivnit regulace pro taxikáře, ale naopak zrušit všechny regulace. Žarko. Já naprosto musím souhlasit, já jsem obviňovaný, jako, že mám sklony jako velkého inkvizitora, ale je to přesně tak, jak říkáš. Jako, samozřejmě my si musíme jako dohodnout na tom a samozřejmě jsou tady ve společnosti dva protichůdní nebo dvě protichůdní takový názory nebo tlaky. Jedno je, že třeba prostě zákazníka chránit a obklopit ho prostě zákonem, aby mu teda nebyly jeho práva dotčeny. A druhá je, že to je jakási autoregulace a že naopak má být všechno smluvní a svobody. A tenhle ta diskuze probíhá v různých oblastech života. A já samozřejmě z pohledu té smluvní přepravy nebo taxislužby a tak dále, trvám hlavně na rovnosti podmínek. Mě celku jako netrvám na tom, jestli ta regulace má být tvrdší nebo měkčí, to je otázka diskuze celospolečenský a už jsem o tom tady mluvil, že vlastně pokud bude ta zákonná regulace klesat, logicky prostě přijde autoregulace a za chvíli tady budou firmy, které si budou chlubit tím, že náš taxikář vás neznásilní, náš taxikář vás vždycky doveze na adresu, kterou jste řekli, a tak dále, a tak dále. Samozřejmě teďka je otázka celospolečenské diskuze, jestli máme nahradit zákon autoregulací, anebo autoregulací zákonem. Ale na čem bychom se prostě měli shodnout, a já jsem klidně po pokles regulace, je, že ty podmínky mají být rovný pro všechny. To je asi... Souhlasíš, ne? Já naprosto souhlasím. Já si totiž myslím, že takhle, a myslím si, že se na tom s Žarkem shodnu, jako zákon je samozřejmě potřeba, ale přílišná regulace prostě škodí, jo? Takže já bych byl proto, aby prostě některé podmínky, které mají taxikáři, tak prostě byly jakoby míň regulovaný, nebo prostě aby ty podmínky tu jako úplně nebyly. Jo? Třeba teď jsem četl v týdnu, to bylo, že Ministerstvo průmyslu a obchodu uvažuje o nějakým jednání, že by mobilní aplikace byly postaveny na roveň taxametru. To je přesně ono, jako pokud mě to počítá mi to ta mobilní aplikace, tu cenu, tak na co bych měl ještě nějakou krabičku za 6 až 20 tisíc prostě. A aby mě to počítala ještě ta krabička. Je to nesmysl. A je tam spoustu takových nesmyslů, třeba i ten místopis, jako řekneme si to na rovinu. Myslíte, že opravdu každý taxikář zná každou ulici v Praze? Nebo ji zná líp ta navigace? Já vám řeknu, že třeba aplikace Uber pro řidiče je propojena a můžete si vybrat buď Google mapy nebo Waze. Já používám Waze a můžu vám říct, že jsem opravdu, kdybych to měl říct na procenta, možná by to bylo na promile problémy s navigací. Opravdu ojedinělé, velmi ojedinělé případy. Hodně drtivé většině případů mě ta navigace opravdu dovedla tam, tak abych toho zákazníka vyzvednul na správném místě a abych ho i vysadil na správném místě. Jo, takže i ten místopis už mi přijde, pochopím místopis před 30 lety, 20 lety, 15 lety, logicky, aby se ten člověk vyznal, protože ty navigace tehdy nebyly, anebo když byly první navigace, tak to určitě i Žarko může potvrdit, že první navigace byly hodně nepřesné a měly spousty chyb, než se to léty vypilovalo, ale i ten místopis mi přijde nesmyslný. Ale abych se dostal k těm licencím, jo.
Ještě jedna důležitá a podstatná věc. Dneska se říká, taxikáři říkají, že jsou v nevýhodě tím, že musí mít taxikářské licence, musí mít ty zkoušky z místopisu, taxametr, tady ty věci všechny. Beru, že to je pro ně určitá zákonná nevýhoda, ale my, když se řekne A, musí se říct i B. Oni mají z toho i zákonné výhody. Taxislužby mají spousty výjimek ze zákona nebo v zákoně o provozu na silničním provozu na pozemních komunikacích, nebo jak je přesně ten název zákona. Třeba uvedu příklad. Stalo se mi, já se k tomu přiznám, byl to můj přestupek, je to, já nevím, 3 měsíce zpátky nebo tak nějak. V noci nabíral jsem na Václavském náměstí, zhruba v polovině, jak je Marks & Spencer, měl jsem nabírat zákazníky, oni nebyli na místě. A parkoviště bylo plné. Já jsem se postavil, tak říkajíc po vzoru klasických taxikářů, postavil jsem se za ta auta. Ale uvědomil jsem si, že tam je zákaz zastavení. Zastavila za mnou policejní hlídka, majáčky, silniční kontrola, pane řidiči, klasika, a pak mě prostě řekli, že stojím na zákazu zastavení. A že prostě, kdybych byl klasický taxikář, tak tam takhle můžu na ty zákazníky čekat. A druhý případ... A to je legislativně ošetřené, to znamená, že taxikáři mají nějakou jakousi výjimku, jo, od města, od magistrátu. Mají výjimku přímo v zákoně, jsou různé výjimky a plus další výjimky různý daný vyhláškama na magistrátu a tak, takže třeba na zákaz o zastavení můžou čekat na zákazníka, nebo další takový, to je druhý přestupek, co se mi stal, teď právě před týdnem přišla mi objednávka, že mám jet do ulice ve Smečkách. Ejhle, taky moje taková blbost, já se k ní přiznám, jel jsem do ulice ve Smečkách a tam je zákaz vjezdu pro motorová vozidla s výjimkou dopravní obsluhy. Zastavili mě městský strážníci, vyřešilo se to blokovou pokutou na místě 200 korun a bylo mi řečeno městským strážníkem, že kdybych byl klasický taxikář, tak tam můžu klidně vjet. Klasická taxislužba tam může vjet, taxikáři tam mají a takových zákazů vjezdu, kde taxikáři můžou vjet, kde jsou na úrovni různých dopravních obsluh a podobně, bych řekl, že v Praze je docela poměrně hodně. Takže oni sice ano, mají nevýhodu licencí, ale zase mají výhodu toho, že můžou, nechci říct porušovat předpisy, oni tím předpisy neporušují, protože oni mají ty výjimky. Oni můžou do různých, mají výjimky na různý zákazy vjezdu, mají výjimky na zákazy zastavení. Takových výjimek se tam najde si myslím poměrně dost. Takže v něčem jsou v nevýhodě, co se týká těch licencí, ale v něčem jsou zase oproti nám ve výhodě. Takže jako... Co říkáš, Žarko, na tu řadu výjimek, kterou výjimky, já bych slyšel... Já jsem o tom teda nevěděl, přiznám se. Takhle, ono je to diskutabilní, ale já se k tomu vrátím, jenom bych ještě se vrátil k tomu, co říkal Milan. Já naprosto souhlasím s tím, že dneska asi ta navigace je docela místopis je nahraditelné navigací, když můžem polemizovat o tom, jestli umět počítat je nahraditelný kalkulačkou, ale dejme tomu, můžeme mít i záložní navigaci a tak dále. Jsem asi i nakloněný tomu, že je možný nahradit taxometr nějakou aplikací, i když zase můžeme diskutovat o tom, co nastane, když nastane, já nevím, výpadek internetového spojení a podobně, zase mě můžete argumentovat, že existuje záloha a tak dále, ale nicméně já jsem trošku stará škola, já si myslím, jako, že tam by ten člověk jako měl jako garantovat trošku funkci toho stroje. Ale dobře, tady jste mě přesvědčili, nicméně ono těch předpisů je víc, jo, a na to bych já jako upozornil. Nevím, jak je teda, nebudu teďka řešit Milana osobně, protože já nechci tuhle diskuzi víc nějakým osobním tónem, ale oni taxikáři jsou profi řidiči. To znamená, oni nejsou amatérští jako řidiči. Jo? A profi řidič má samozřejmě splňuje nějaký zdravotní podmínky, školení a tak dále a tak dále. To je jedna věc. Další věc je auto. Auto profi taxislužby není běžný auto, který je na silnici, ale musí splňovat tvrdší technické normy, chodí častěji na technickou kontrolu a tak dále. A je to samozřejmě logický, protože riskuje život samozřejmě zákazníka, nejenom svůj a svých přátel. Jo. Třetí věc je tam pojištění. Spousta lidí jako si neuvědomuje, že taxikář má komerční pojištění. To znamená, on pojišťovna ví, že on vykonává komerční činnost a ta pojistka jeho je samozřejmě dražší než
nekomerční pojistka. I normální občan už se setkal s tím, že já nevím, když je, teďka nechci, takový se říká ta horní dolní, takže má nižší pojistku než v Praze, protože v Praze je asi víc bouraček, nebo prostě jsou tady méně ohlubují řidiči, nevím, co k tomu pojišťovny vedlo, ale komerční pojistka taxislužby je ještě mnohonásobně vyšší. Ne, a teďka mluvím jenom o vozidle. Já teďka, my teďka žijeme v době, kdy daleko více ještě ceníme zdraví lidí a životů lidí. A to znamená, ty taxikáři mají pojištěný samozřejmě i nedej bůchy i tyhle ty škody na zdraví. A tam mluvíme o mnoha set až milionových částkách, kdy vlastně ty amatérský řidiči nebo řidiči Uberu, já nemluvím zrovna o té firmě, pro kterou Milan dělá, ta to může mít ošetřeno jinak, ale spousta dalších nemá komerční pojistky, takže tam 100% by pojišťovny uplatnily výhulky. 100% to nejsou profesionální řidiči, neprocházejí pravidelnou zdravotní kontrolou, ani neprocházejí pravidelnou proškolováním řidičů a tak dále a tak dále. Takže na tohle chci jako zákazníky, jako ať si každý samozřejmě dělá, co chce, já jsem jako zastáncem svobody, ale mají ty zákazníci právo na informace, že tyhle rozdíly tady existují. Třeba, jak říkal Žarko, když třeba u té mobilní aplikace se stane něco, mně se třeba jednou stalo, že se služební telefon prostě porouchal a během jízdy, těsně předtím, než jsem vyložil zákazníka, tak prostě se vybil telefon, protože se vylomil vevnitř ten konektor nabíjení. A vyřešilo se to úplně normálně, ta aplikace to prostě ukončila tu jízdu sama a navíc tady ty věci se dají normálně řešit. Pokud i řidič udělá to, že pojede nějakou zajížďkou, kterou si zákazník nepřeje, nebo pokud se prostě stane nějaká chyba během cesty, ten zákazník může napsat, může skontaktovat Uber a Uber to vyřeší. To znamená, že i zpětně může upravit cenu. Takže ty mobilní aplikace, já bych řekl, jako pokud ta firma za to převezme zodpovědnost, tak si myslím, že ty mobilní aplikace bych neviděl jakoby nějaký velký problém. To se týká těch aut, Jarko má, jako, musím říct pravdu, ale to už je na zodpovědnosti každého řidiče Uberu. Jak se k tomu postaví, jestli si dá nějakou další pojistku, protože zase řekněme si to na rovinu. Jo? Bude nehoda, ne že bych teda někomu přál, vůbec ne, ale zraní se ten spolujezdec a nebude ta komerční pojistka, jako ní mluvil Žarko. Tak kdo to zaplatí? Zaplatí to ten řidič, takže je to vlastně, když to tak řeknu, řidičova zodpovědnost a v důsledku to může být i řidičova blbost. Já vám teda říkám nespornou výhodu, že jezdím pod tou flotilou, která prostě má prostě oprávnění k silniční dopravě a musí teda i ta auta musí splňovat určitý jako zákonný normy, což beru jako velkou výhodu u těch lidí, co jezdí sami na sebe, tak prostě je to o té vlastní zodpovědnosti, jestli jako to riziko vezme na sebe, že jo, pojedu, vezmu do auta nějakého cizího člověka, zraním ho, tak to budu pak muset pojišťovně uhradit a jakože to není pak jako levná záležitost, tak je to i o jakési, říkám, osobní zodpovědnosti a osobních rizicích toho člověka. Jo. To není jako, že by ten zraněný pak jako nedostal lékařskou péči, on ji dostane, ale prostě ta pojišťovna to logicky po někom bude vymáhat. To bude, no přece ten majitel auta, jelikož nemá patřičnou pojistku a vezl toho dotyčného vyloženě pro jakoby komerční účely. Jinak, co se týká těch vozů, ještě tak Uber má prostě podmínku, nesmíte mít auto starší jak 15 let. Jako beru to, že taxikáři jezdí každý rok na technickou, ale někdy bych měl dokonce i, a jako je to jenom můj osobní čistě názor, někdy bych měl pochybnosti, vidíme sice po Praze spousty moderních taxíků, Mercedesy, Superby, ale když někdy vidím takový ty 20 let starý auta, prostě Mercedesy rok výroby někdy kolem roku 90, tak prostě je přece nějakou útěchou, že s tím autem je ten dotyčný prostě každý rok na technický, ale prostě řekněme, že ty auta taky nejsou úplně v top stavu, že? Takže to je asi tak, co bych řekl v reakci na Žarka. Na téma rozdílu mezi taxi a Uberem hovoří dnes večer v hovorech u Kláposnice Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané. Po písničce si povíme něco o vyhrocených situacích a sporech
mezi taxikáři a uberisty, které se odehrály 14. září i dny poté, protože tento konflikt se velmi vyhrotil právě na letišti, což proběhlo ostatně i českými médii. Dnešními hovory u Chlábosti se nás provází tento večer Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané. Povídáme si o rozdílech mezi Uber a taxi a podíváme se na konflikty. Jak se chovají taxikáři, Milane, k vám jako řidičům Uberu? Ty, Milane, jezdíš, jak už jsme se zmínili, několikrát na pražském letišti Ruzině. Já furt nemůžu toho Václava Havla, tak říkám Ruzině. Uber má na letišti pick-up point, což je celkem lukrativní frekventované místo. Víme, že ve čtvrtek odpoledne 14. září došlo na letišti ke střetům mezi taxikáři a řidiči Uberu, kteří automobil Uberu polepili samolepkami nelegální transport, rozbili mu přední sklo a také mu měli rozbít i mobilní telefon. Zde musela zasahovat dokonce i policie. Co se tam odehrálo? Víš něco blíž? No, já jsem tam v těch dnech nebyl. Nebyl jsem zrovna na letišti. Že bych jezdil nějak často letiště, bych taky neřekl. Jako, ono se pořád spojuje Uber s letištěm. Je pravda, že tam vidím i spoustu řidičů nesmyslně stát. Nevím proč, jako, protože tam je trošku jiný systém u toho Uberu u letiště, kde tě ta aplikace zařadí do fronty, takže a přitom je tam placený parkoviště, takže nevím důvod, proč se tam zdržovat. Takže já když už tam někoho vezu, tak rychle jedu pryč a vypínám aplikaci. Nicméně, těch konfliktek mám nějaký strohý informace. Vím, že tam došlo i k napadení maminky s dítětem. Vím, že ti taxikáři jsou hodně moc agresivní. Když jsem se ptal kolegu přímo na firmě, tak jsem jednou si zeptal jednoho kolegy, říkám, prosím tě, ty jsi jezdil teď takhle přes den, jak to vypadá na letišti? A on říká, no nalepili mi nálepku, a říkám, jak jsou agresivní, říkám, a on říká, no radši se ani nepte, jako jsou fest agresivní a nemají vůbec žádné zábrany, jo. Takže ta agresivita tam je znát, dokonce je to, já nevím, 2 týdny zpátky, co se tam odehrál nějaký incident vybržďování a nahánění někde po dálnici za letištěm. Bylo to dokonce i na novinkách a myslím si, že se ty konflikty stupňují. Já jsem nedávno dokonce se díval na nějakou reportáž týkající se konfliktu mezi taxikáři a uberisty a už se i spousta řidičů bojí jezdit na určitá místa, jako je třeba letiště, jako je třeba autobusové nádraží Florence. A těch míst je určitě víc. Vím, že došlo k nějakým útokům dokonce u hlavního nádraží, kde prostě nějakou barvou pojeli nějaký auto nebo co. A ta agresivita, já už to pozoruju delší dobu, se prostě stran těch taxikářů prostě stupňuje. Stupňuje se a já dokonce si říkám, jako kam až ti taxikáři prostě zajdou, ale říkám, já nebudu paušalizovat. Tak jako netvrdím, že všichni taxikáři jsou zloději, to není pravda, tak ani všichni taxikáři nejsou agresivní. Ale co bych podotknul, a setkal jsem se s tím, jako nejenom, není to můj osobní názor jenom, ale setkal jsem se i, že to říká řada cestujících, se kterými hovořím na toto téma. Ten názor je takový, že ti nejagresivnější taxikáři a ti, co dělají jakoby ty největší protesty, ty blokády, co organizují a podobně, tak ten názor je takový, že zrovna tihleti jsou ti největší gauneři. Že jsou to ti, kteří nejvíc okrádají ty lidi. Nemyslím si to zdaleka jenom já, setkal jsem se za posledních nějakých 14 dní s tím názorem nespočetněkrát, jestli dokonce v 90% případů, že mi tohleto lidi sami řekli, jako jejich osobní názor, a já si to myslím taky, že zrovna ti, kteří tady dávají různá ultimáta, kteří dělají blokády, kteří útočí na uberisty, takže zrovna ti mají, tak říkajíc, největší máslo na hlavě. A chtěl bych jenom podotknout jednu důležitou věc. Myslím si, že Uber by tady neměl nějakou velkou popularitu a neměl by velkou šanci, kdyby se zatočilo s těmi nepoctivými taxikáři, kterých neříkám, není jich většina, jsou pořád si myslím v menšině, ale o to víc jdou vidět, protože ty kontroly taxikářů jsou efektivní a není to zanedbatelné procento. Myslím si, že kdyby ty poctiví taxikáři
šli po těch nepoctivých, tak jak jdou po řidičích Uberu, tak si myslím, že by byl pražské taxikářské sféře velmi velký pořádek na stole. Žarko, proč si myslíš, že právě taxikáři se, já nerad používám to slovo semknout, protože to získalo v rámci teroristických útoků trošku jiné konotace, než bychom si mohli myslet předtím, ale proč se taxikáři nesemknou a nepostupují rázně proti těm několika desítkám taxikářů, kteří jim kazí pověst, jak oni tvrdí, a nepostupují proti nim tak energicky, tak důkladně jako proti Uberistům? Proč se s nimi nevypořádají? Takhle, tady teda musím říct, ty jsi to trošku nakous, jo, tím svým úvodem, že nerad používáš slovo semknout, jo. A já to teda trošku na to navážu. Proč by občan měl zasahovat proti nelegálním uprchlíkům nebo imigrantům, nebo proč by měl zavádět pořádek na ulici? Takhle, koukejte se na to z pohledu taxikáře. Taxikář má prostě splnil zákonní podmínky, získal koncesi a za dodržování pravidel, ať už zákonů nebo teda nižších norem, tak přece tady máme nějaký prostě správní orgány, policii a tak dále a tak dále. To jsou orgány, které mě jako občanovi, ale nakonec i jako podnikatelovi nebo podnikateli garantujou vlastně moje práva a mají je chránit. To znamená jako předpokládat, že taxikáři vemou jakoby, nechci říct zákon, nebo já nevím, jako do svých rukou a vypořádají si to ze svými... No a když ho berou teď? No, teď ho berou, já to k tomu já jsem se nevyjadřoval, to jestli myslíte, jako takhle, já nejsem pro porušování zákonů, jestli policie České republiky nebo eventuálně městská policie zjistila nějaké porušení zákonů, má konat. Ve všech případech. A jestli nekoná, tak se zase můžeme jako zamýšlet nad tím, proč nekoná. Jo? Takže to, a to platí prostě na všechny, to platí na všechny strany. Ale myslet si, jak jsem říkal, ty velké firmy zavedly autoregulační mechanismy. Já dokonce musím říct, že my jsme se při tom našem průzkumu s tím setkali a já jsem, myslím, že jednou použil slovo kolegové v kontextu taxikářů na Václaváku nebo na letišti a ten taxikář mi řekl, prosím vás, hlavně ty taxikáře, co stojí na Václaváku nebo na letišti, nenazývejte mými kolegy. To byla odpověď autentická. Takže jako samozřejmě tam distancování se od určitých jako excesů je samozřejmě znát i, a uvědomují si i naprostá většina, řeknu v vozovkách, nebo já nevím, jak to nazvat, běžných nebo normálních taxikářů. Ale teďka my se zamýšlíme nad tím, jestli tyhle excesy mají řešit taxikáři interně, anebo jestli tady máme spoustu státních orgánů, který to měli už dávno vyřešit. A já teda tvrdím, že tu máme spoustu státních orgánů, který to měli dávno vyřešit, a že naopak je snaha velkých firem zavést autoregulační mechanismy, který to v rámci těchto firem a jejich možností prostě neumožňují. Od okrádání zákazníků až po nějaký další prostě excesy, který docházejí. Ještě se tady zmínilo to letiště. Samozřejmě já vám řeknu takovou, taky už mám hodně naběháno, jak jsem říkal, tak já jsem v roce 90 jsem podnikal tak, že jsem prodával prostě, měl jsem pouliční prodej. A samozřejmě prodával jsem mimo jiné tisk, cigarety a tak dále. A tehdy jsem byl já, ten jubrista, ten pokrokový, moderní, pružný a já nevím co všechno. A bojoval jsem, mým protivníkem byl standardní trafikant. Někdy mý způsoby boje byly jako opravdu pružnější a někdy prostě taky jsem jako dneska, nebo i tehdy chápal jeho. On prostě, vemte si, že tady bylo nějaký prostě letiště a tam někdo platí nějaký nájem za ty letišti nebo správě letiště za ty prostě fleky, co tam taxikáři mají. A ty jsou za nějaký prostě Jasně. situace podepsaná smlouva. A najednou prostě tady dojde prostě k změně nějaký, kdy oni nemůžou změnit tu smlouvu, ale přitom jim ubyde prostě kšeftu. A samozřejmě tohle v nich vyvolává jako značnou nevoli, že nejsou chráněni proti té změně. Jo? Samozřejmě teďka někdo řekne, no ale to není žádný podnikatel a tak dále. Mají do jistý míry tyhle ty, co to kritizují, mají samozřejmě pravdu, nebo ten argument je pravdivý, ale říkám, je pravdivý v kontextu nějakých zákonných prostředků a norem, který by měly platit pro všechny. No. To je asi, co k tomu můžu říct. Za prvé, já souhlasím s Žarkem, že jsou tady určité správní orgány, které to mají řešit. Já jsem to pouze myslel v tom kontextu,
že tak, jak si taxikáři, řekněme, došlapují na Uberisty, tak kdyby si takhle došlapovali na nepoctivý kolegy, které nechcou ani nazývat kolegy oni sami, tak by byl pořádek. Já neříkám, aby brali zákon do svých rukou. Já jenom jsem to uváděl v tom kontextu, že oni bojují proti nesprávnému nepříteli, když to tak řeknu. Za popularitu Uberu můžou jejich nepoctiví kolegové. Kdyby se oni se chcou zbavit Uberu, ale to není ten problém. Oni v momentě, kdyby se zbavili jakoby nepoctivých taxikářů, nepoctivých kolegů, tak se v podstatě zbaví i ty popularity Uberu. Takže já jsem nechtěl rozhodně říct, aby taxikáři, poctiví taxikáři brali zákon do svých rukou. Já naprosto souhlasím s Jarkem, že tu máme správní orgány, které by měly konat. Bohužel v některých případech asi nekonají, nebo konají, ale neefektivně, ale souhlasím s Jarkem. Ale já jsem to myslel hlavně v tom kontextu, že prostě upírají pozornost špatným směrem a útočí na někoho jako v podstatě, nechci říct neprávem, ale prostě vybrali si nesprávný terč, jako pokud by si vybrali za terč místo řidičů Uberu nepoctiví kolegy, tak by tím pádem smetli i ty Uberisty, jo. Takže jenom v kontextu jsem to myslel, no a druhá věc, na kterou chci reagovat, je to letiště ještě, protože Žarko tady argumentuje, že ta společnost se na letišti si takzvaně platí štafl, jo, platí si tam místo. Za prvý, nikdo tu firmu nenutil, aby stáli na letišti. Mohla ta firma jezdit normálně po Praze a nemusela se, tak říkajíc, rvát o letiště. Druhá věc je, že zrovna tato firma má velmi špatnou pověst. Já ji nebudu jmenovat, ale každý si ji může samozřejmě dohledat, není to nic složitýho. Špatnou pověst třeba, jak už jsem říkal v tomhletom našem vstupu dnešním, že jsem četl nějakou porovnávačku na iDNESu, kde byly různý Uber, Taxify, Liftago, ale i další několik klasických taxislužeb a byla tam i tato taxislužba. A můžu vám říct, že tahle taxislužba nebyla nejenom nejdražší, ale i co do chování řidiče a dalších kritérií, jako je trasa a spousta dalších věcí, vyšla suverénně nejhůř. Takže myslím, že jako by se měli někteří zamyslet nad tím, jestli ta firma, jestli její praktiky, nebo jak to nazvat, jsou naprosto správné. Jo. Jako nikdo je nenutí za prvé, aby byli na letišti, za druhé, myslím si, že tam muselo proběhnout nějaké, řekněme, výběrové řízení. A já teď nechci někoho křivě obvinit v žádném případě, ale zase nalejme si trochu čistého vína. Myslíte si, že výběrové řízení na štafl na letišti takového významu, jako je to ruzínské, jakož i ten Václav Havel i mně nejde moc, moc do úst, tak myslíte si, že výběrové řízení na štafl zrovna na ruzínském letišti bylo nějaké čisté? Taková řečnická otázka. To už je potom záležitostí diskuzí a lidí, kteří o tom něco vědí, myslím, nějaké interní informace. Mimochodem, když jsme u toho letiště, ještě před písničkou zmíním další docela podstatnou informaci, jak tu Žárko zmínil ilegální uprchlíky, no tak okrajově, tak když jsme u toho letiště, tak tam kromě speciálních složek působí i cizinecká policie a máme tu organizaci pro pomoc uprchlíkům, ta OPU Martina Rozumka, která poskytuje bezplatné právní poradenství a také sociální poradenství cizincům a žadatelům o mezinárodní ochranu, o azyl. A právníci OPU, té organizace pro pomoc uprchlíků Martina Rozumka, dokonce navštěvují žadatele o azyl, respektive krimigranty, v přijímacích střediscích na letišti Václava Havla v Praze, tedy ruzínském letišti, zastávce u Brna a v pobytovém středisku v Kostelci nad Orlicí. Takže minimálně tato neziskovka podle jejich výroční zprávy, to jsem si nevycucal z prstu, navzdory působení cizinecké policie na letišti se vyzobává krimigranty přímo na tom letišti Václava Havla nebo ruzínském letišti. Tak to je jenom drobná odbočka k tomu, jak se u nás v úvozovkách potírá ilegální migrace. Máte informace, Milané, o těchto aktivitách ohledně cizinců? Kolik třeba cizinců jezdí, kteří vykazují opravdu charakteristiku, že jsou nějací uprchlíci, kteří se sem dostali přepravou nějak letecky a tak dále, schánějící taxíka, nebo třeba kolik jich u vás pracuje?
Já se s tím moc často nesetkávám, ale já v tomhle nejsem úplně jako ten správný na tento dotaz, protože já opravdu... Jo, ty na to letiště vlastně moc nejezdíš. Z letiště, jako já, když už tak jako spíš na letiště, ale z letiště jako jsem měl asi, já nevím, a to jezdím několik, jako pár měsíců jezdím takhle jako při výdělek a jestli jsem měl z letiště třikrát, čtyřikrát, to jsem vezl většinou nějaký našince, kteří přiletěli z dovolené, takže já moc v tomhle tom jako nemůžu být nápomocen, že bych nějak odpověděl, jak to chodí nebo ne. A ještě jako poslední informaci před píchničkou bych uvedl, že tento incident na letišti 14. září tohoto roku nebyl ojedinělý. Loni 17. října 2016 právě na tom autobusovém nádraží Florence, o kterém tu myslím Milan mluvil, vytáhl řidič Uberu plynovou pistoli na trojici taxikářů, kteří na něj chtěli zavolat kontrolu, a z té pistole vystřelil a pak odjel. To potvrdil mluvčí policie Jan Daněk tehdy. Takže to je jenom další případ eskalace konfliktu, který v podstatě už tu přetrvával několik let od vlastně v začátku roku 2015, kdy začaly probíhat kontroly magistrátu řidičů Uberu. Našimi hosty hovoru u Klábosnice je Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané. My si zahrajeme písničku a po písničce se třeba podíváme na typy Uberu. Našimi hosty jsou stále Milan Daněček, řidič Uberu, a Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané. Bavíme se o rozdílech mezi taxi službami a řidiči Uberu, respektive Uber službou jako takovou. A Žarko, jak se vlastně pozná takový řidič Uberu, který vlastně není nějak viditelně označený, vozidlo taxi má přece jenom to označení, a jakmile někdo tu lampu nebo to svítilnu z vozidla sundá, tak v té chvíli to vozidlo nabývá statutu civilní přepravy a nelze rozpoznat, jestli zrovna ten řidič vykonává nějakou komerční přepravu osob nebo ne. Tak jak se v podstatě ten Uberista pozná? Jestli můžu k tomuhle docela hned první zážitek s řidičem Uberu. Tam v podstatě takhle, co se týče, ty si to správně zmínil, jak je identifikovaný taxík, anebo pak můžeme identifikace smluvní přepravy. Ale tam řidič Uberu je identifikovaný, pokud teda ty flotilové firmy to neřeší jinak, ale mluvím o standardní ošetření, v podstatě jenom tím mobilním telefonem, kde máte nějakou malou, jakoby jeho, řekněme, fotografii, ale to je tak malá, že pro orientaci je to daleko menší než při nějakém chatu na Skypeu, takže tam ho rozhodně nepoznáte. A nám hned první řidič Uberu, který přijel, vlastně přijel za kamaráda. To znamená, on si vzal jeho chytrý telefon a na ten chytrý telefon Jasně. prostě přijel a říkal, jo, jako my to jezdíme jako vlastně na jednu registraci s kamarádem a jak se máte a tak dále. Dál, co tenhle ten řidič. Jo, takže on bude na polovinu peněz toho provozu. Přesně tak. A další věc ještě, to nebylo všechno. Ten řidič sám přiznal, že je tady jako na studijní vízum v České republice a že vlastně, aby teda si mohl ty náklady spojený se studiem, ubytování a tak dále, prostě ten život každodenní, co si dokážeme představit, financovat, takže si vlastně dělá tuhletu brigádu. To znamená, nějaký cizinec, který je v České republice na studijní vízum, tady v podstatě nelegálně podnikal nebo pracoval. Já teďka jako samozřejmě my jsme, jako to říkám, nebylo nic osobního, my to máme všechno zaznamenané dokonce jako audiovizuálně, ale jenom chci říct, jako co všechno je u Uberu možný. Samozřejmě to pravděpodobně teda, jak říká Milan, porušuje nějaký interní pravidla Uberu. Nicméně technicky to možný je. Když to taxikář, že jo, tam přece jenom v těch vozech se setkávám s vylepenýma fotkama, s číslem licence a tak dále, kdy je možný prostě to nějakým způsobem z mýho pohledu jako zákazníka kontrolovat. Samozřejmě tady to můžu možná nějak kontrolovat ex post, někomu si stěžovat, pokud mě to vůbec vadí, samozřejmě pokud mi to nevadí, no tak si stěžovat asi nebudu. Ale jenom tak se můžeme dostat do takové absurdní situace, kdy tady vlastně budou vozy vlastně, kdy vlastně my se staneme, vemte si, že ta Česká republika obecně nebo Praha je z cestovního ruchu. A najednou zjistíme, že vlastně tady máme úžasnou sdílenou ekonomiku a budeme sdílet.
sdílet byty, budeme sdílet taxislužbu, budeme sdílet restaurace a tak dále a tak dále. Takže zjistíme, že vlastně tyhle ty sektory ovládnou cizinci. To samozřejmě není žádným tajemstvím, že spousta bytů investičních přes ANB koupili cizinci. Tyto budou zase pronajímat cizincům. To znamená, já nevím, teďka nechci jmenovat žádnou národnost, abych se někoho nedotkl, protože to opravdu není o národnostích, ale budu si dovážet ze své, řekněme, domovské země nebo ze země, kde mám kontakty, sem zákazníky, bude to v mé majetku, budu zároveň z té samé země lidi, kteří jsou tam bez práce, si sem dovezu a budou mi dělat smluvní přepravu na Uberu a tak dále. A najednou vlastně celý sektor ekonomiky vydělíme vlastně do nějakého šedivého nebo nadnárodního, nebo já už nevím, jak ten prostor prostě nazývat, který nebude podléhat vlastně, bude podléhat nějakým pofidérním regulacím a peníze z něj budou končit prostě vůbec nevím kde a za jakých podmínek, jestli vlastně budou podléhat zdanění, nebudou podléhat zdanění, budou možná dokonce budou, když si zaspekuluju, se podílet na financování třeba terorismu a tak dále. To všechno je reálně dneska možný, jo, protože tyhle ty platformy, ať už mluvíme o ANB nebo Uberu, nebo to prostě reálně umožňují. To je jenom taková moje poznámka na okraj. Milane, chci k tomu ještě něco dodat, co řekl Žarko. Určitě. Dodal bych, že vlastně ano, u Uberu se můžou stávat takové případy, jako popsal Žarko. Samozřejmě, jak i Žarko zmínil, odporuje to určitým interním předpisům, takže pokud jako se s tím setkáte, normálně nahlásí Uberu, že tam měl někdo jiný, než měl, a Uber to rád vyřeší, protože Uber si zakládá pořád na nějakých jako kvalitách služeb a podobně. Jinak bych aj reagoval, co se týká, jak Žarko říkal, že sednete do taxíku a tam máte prostě identifikaci řidiče a víte opravdu, s kým jedete. Já jsem se díval na pár videí na YouTube z kontrol taxikářů a byl tam třeba případ, kdy normálně kontrolovala policie, státní policie kontrolovala toho taxikáře, kontrolovala jeho licenci a zjistili, že ta licence je sfalšovaná, protože ten taxikář neudělal zkoušky z místopisu a správních předpisů a prostě si sfalšoval certifikaci a byl tam těch videí dokonce dvě nebo tři, že měli falešný certifikát. Měli tam normálně svou fotku, svoje jméno, akorát to číslo, ty licence prostě neodpovídalo tý, jakoby registraci, je nějaký ten registr těch taxikářů, ale neodpovídalo to, jo. Takže ono, jako ano, jsou to velmi ojedinělé případy, jak u Uberu, to, co se stalo Žarkovi, že jel někdo vlastně, kdo tam neměl sedět, tak je to i u těch taxikářů, jsou to jednotky případů, jo, ani bych možná neřekl, možná desítky, ale já bych řekl, že spíš jednotkách maximálně, já nevím, řádově 10-20 případů, jestli se z takových stane, ale prostě je to možný nejenom u Uberu, ale prostě očividně je možný, někdo si udělá falešnou certifikaci, dá si náhodou svítilnu a jezdí a vy máte pak pocit, že jste sedl k profesionálnímu řidiči, který má licenci, který má třeba pojištění auto komerčně a všechno, a pak se zjistí, že ten taxikář vlastně nemá ani tu licenci. Takže prostě na podvodníky narazíme absolutně všude. A tomu, že jsou tam, že to jakoby začínají ovládat cizinci tu sdílenou ekonomiku, ano, to přiznávám, že jezdí poměrně dost cizinců pro Uber, ale na druhou stranu, třeba příklad z naší firmy, z naší flotily, je tam jako dost cizinců, no je to poměrně velká flotila, jedna z největších, možná největší flotila v Praze, ale jestli cizinci tvoří jednu čtvrtinu nebo jednu třetinu max, jinak jsou to vesměs čeští státní příslušníci příslušnosti české národnosti nebo českého občanství. Takže já bych chtěl ještě jednu věc. Žarko tam říkal, že třeba v případě Airbnb, že prostě cizinci si kupují byty a pak je využívají v rámci Airbnb. To je to samý, Žarko, jako když
někdo mimo sdílenou ekonomiku prostě nějaký cizinec si koupí byt a pak ho pronajímá jako svým způsobem. Ano, ale Airbnb v podstatě tuto činnost usnadňuje. Jo? Ona v podstatě odstraňuje všechny překážky na cestě, které vznikají v tom kupování bytu cizincem. Dobře, usnadňují, ale jestli jdou ty peníze z Airbnb k tomu cizinci, anebo jestli jdou ty peníze z toho, že třeba nějaký bohatý cizinec, nebudu taky radši říkat, jakou národnost, abych taky někoho neurazil, tak nějaký bohatý cizinec, investor koupí celý činžák a pak už je v podstatě na něm, jestli ten činžák bude, jestli si z něho udá Airbnb, anebo jestli ho bude pronajímat a má z toho zisk tak jako tak, takže je sdílená ekonomika, jestli umožňuje cizincům výdělek nebo ne, to umožňuje i ta já jenom omlouvám se, budeme muset trochu přidat, ačkoliv se pořád jmenuje Uber, tak budeme muset přidat. Právě bychom stihli do 2 hodin probrat všechna pro a proti ohledně Uberu a taxi služeb. Takže měli bychom uvést, že existují 3 druhy typy Uberu. Uber Pop, to je nejlacenější, jedná se o náhodné vozidlo starší 10 let, řízené s řidičem bez koncese, ale samozřejmě s platným řidičským průkazem. Uber Select, to je o něco luxusnější alternativa, kvalitnější automobil střední třídy, Škoda Octavia, Volkswagen Passat nebo Ford Mondeo a tak dále. No a potom Uber Black, což je nejluxusnější alternativa, také nejdražší. Luxusní limuzína řízená profesionálním řidičem v obleku Mercedes-Benz třídy E nebo S, Audi nebo BMW. Ty, Milane, předpokládám, že jedeš Pop, Uber Pop. Jo, já jezdím Uber Pop. Teď mi bohužel hodnocení neodpovídá na to, abych mohl jezdit Select, ale jsem těsně někde pod Selectem, takže vlastně tam je to, že Uber Pop může každý, kdo je registrovaný jakoby řidič u Uberu. Na Select už musíš splňovat určitý věci, jako je právě, co jsi zmiňoval, auto a další věc, co musíš splňovat, je nějaký hodnocení. Ale je to prostě vyšší kvalita, no. Uber Black, já nevím, jestli jsem se vůbec s nějakým Blackem někde v Praze setkal, těch moc nejezdí. Jsou to licencovaní řidiči, kteří prostě jezdí v drahých autech v obleku, otevírají vám dveře prostě automaticky. Je to prostě takový už jako hodně VIP ježdění, jo. Takže je to... Rozumím. Samozřejmě teď za to je další otázka. Platíš, no, ale je to už pak na zákazníkovi, jako jaký komfort, jaký standard se očekává. Další otázka. Kolik v současnosti je řidičů Uberu? Odhaduje se 2000, přičemž 30% z nich je online, tedy k dispozici pasažérům méně než 10 hodin týdně a 91% z nich má jiný příjem než ze samotného Uberu. Lze tedy fungovat jako řidič Uberu na plný úvazek? Dá se tím uživit? No, jako uživit. Záleží, jako co člověk myslí slovem uživit, ale spíš, když bych to bral rovině při výdělku, protože by v tom autě musel člověk fakt trávit hodně času. To za prvý a za druhý, jako spousta řidičů to má opravdu, tak jak si říkal, jako při výdělek a k podnikání, ke studiu a rozhodně, jako nemyslím si, že by spousta lidí to mělo opravdu jako full time práci, jako jasně, nějaký hlavní pracovní poměr, že by se tím vyloženě živilo tak, jak taxikáři se živí svým řemeslem. Tohle nás samozřejmě taky zajímalo obecně, když jsme jezdili taxislužbu, respektive Uber, a my jsme vlastně došli k závěru, že řidič Uberu a taxislužby si při srovnatelných dalších podmínkách vydělává vlastně obdobné peníze. A ono taky to vlastně vyplývá z toho, že jezdí za podobný jízdní, takže tam samozřejmě tohle to má vazbu na sebe vzájemnou, takže tam samozřejmě není velká možnost si vydělat víc nebo míň navzájem. Samozřejmě jediná možnost vlastně je ten daňový únik. Jinak a když jsme se ptali jako těch řidičů Uberu, tak nejčastější taková hodnota, kolik se dá vydělat, byla kolem 150 korun na hodinu, s tím, že oni teda víceméně, nechci si nikoho zase šát do svědomí, ale brali to prostě automaticky čistýho. To znamená, nevím, jestli platili daně, neplatili daně, to už ať si každý jako posoudí sám. Podobně taxikáři, co jsme se s nima bavili, tak uváděli, že vlastně taxikařinou se dá při takovým jako normálním tempu vydělat kolem 25 000 čistýho, s tím,
že když se člověk honí a pracuje o víkendech a ty směny má delší, takže že si třeba vyjde, přijde i na těch 40 tisíc, když pracuje teda, jak já jsem to tam uváděl i ve svém blogu, od nevidím do nevidím. To je jenom tak, jako aby jsme měli představu, říkám, nemáme to nějak jako exaktně ověřený, je to čistě, co ty lidi vlastně sami přiznali. Další téma, kterého bych se chtěl právě dotknout, je provize, kterou odvádí řidiči Uberu. Ta se udává kolem 28%, ne kolem, opravdu 28%, přesně. 25% plus 3% DPH. Je tento údaj správný, Milane? Ano, ano, můžu ho potvrdit, 25%, no. Je to plus teda 3% DPH. Jak hodně musí Uberista jezdit, aby byl schopen si vydělat nějaké slušné peníze? Nebudeme samozřejmě specifikovat částku, ale prostě, aby to stačilo pohodlné obživě, byť to není třeba full-time job, je to part-time job, respektive částečný úvazek, abychom tady mluvili hezky česky, tedy když jsme vlastenecké rádio. Tak jakým způsobem Uberista musí hodně jezdit, tak aby si aspoň nějakým způsobem viděl, aby to pro ně bylo zajímavé? Kolik ty třeba jezdíš? Já třeba, abych měl zajímavý přivýdělek, tak jezdím hlavně v noci, protože v noci je to takový zajímavější tím, že jsou vlastně lidi různě v barech a podobně a nechcou moc jezdit noční tramvají a podobně, takže tímto noční ježdění vlastně dává jakoby trošku zajímavější tržby, ale že by se tím dalo vydělávat, jako jak někteří třeba, jsem se s tím říkal, tvrdí, že prostě se Uberem dá, já jsem někde dokonce slyšel takový šílený pálky, jakože 60 hrubýho a podobně, jako to by opravdu člověk musel jako jezdit vlastním autem a musel by jezdit prostě od nevidím do nevidím a nevím, možná by na těch 60 tisíce někdy možná nějak dostal, ale rozhodně to není tak a ty tržby jsou i navyšovány jako na nějakou aspoň trochu zajímavou částku tím, co už zmínil před nějakou dobu v tomhletom vstupu Žarko, tím koeficientem, jo, protože ta základní cena je zajímavá, ten koeficient dělá taky docela dost, i když nesouhlasím, že by tam bylo někde, že bychom se dostávali nad magistrátní cenu a to, protože já si ty koeficienty zažívám. Když je ta největší špička, včera dokonce, když jsem jezdil, tak jsem měl koeficient třeba 2,1, ale není to nějak častý koeficient, pojevuje se tak nejčastěji 1,3 až 1. To je tak 1,4, jo. Ale to jsou fakt velké špičky, je to hodně v centru, takovým tom období třeba, já nevím, od 2 do 4, kdy prostě lidi už jako jsou dostatečně opilí na to, aby jeli třeba domů a je jim jedno, klidně si rádi za to připlatí a je to pro ně třeba pohodlnější přes tu aplikaci, protože já si myslím, že se týká i těch aplikací, je to i o tom, že prostě, jak říkal Žarko, dneska už některé ty velké taxislužby mají taky své aplikace, ale bohužel asi toho nepodchytili marketingově tak, jak Uber. A s tím, že vlastně, jak říkám, základní otázka byla o tom, jestli se dá jako zajímavě vydělat, jak často musí člověk jezdit. Musel by jezdit prostě asi jako ti taxikáři a mohl by se dostat na takové částky v hrubým jako ti taxikáři. V hrubým. Které by ho uživili, samozřejmě by nedělal nic jiného, než jezdil, což taky není příliš světlá vyhlídka do budoucnosti. V podstatě to, co mám dělat každý den téměř. Takže já bych se dotknul ještě dalšího tématu ohledně tedy počtu Uberistů. Jsme se zmínili, já bych jenom dodal nebo doplnil, že v rámci počtu zaregistrovaných uživatelů Uber aplikace v České republice se udává číslo kolem 400 tisíc, přičemž aktivních uživatelů, tedy těch, co jezdí minimálně jednou za měsíc nebo několikrát za měsíc Uberem, je kolem 177 tisíc. Ale mnozí namítají, Žarko, že pokud si Uber vydobude prioritní postavení na trhu autodopravy, takže se bude chovat stejně jako ostatní korporace. Stejně jako třeba kabelovky, kabelové televize nebo internetoví poskytovatele. Na začátku milí, přátelští, korektní, vstřícní postup na horkých linkách zákaznických služeb, nízké výhodné ceny, vysoký standard služeb, ale jakmile naberou dostatek klientů, už se nezačnou s takovou ochotou a vstřícností věnovat problému zákazníkům,
ceny jdou postupně nahoru, nechceš, jdi jinam, smůla, dej si odchod. Nebude tohle osud Uberu, pokud si vymůže toto postavení, protože má nějakou vlastnickou strukturu a mimochodem je na Google mapách, jak tu zmínil Milan a na Vajsu, kde mnohé taxislužby nejsou na Google mapách. A ačkoliv o to žádají, třeba Ačka, vím od ředitele taxislužby AAA, Jiřího Kvasničky, tak ten o to opakovaně žádá, aby byl zařazen na Google mapy, pořád tam není. Přestože o to opakovaně žádají. Takže když korporace Google je ochotná včlenit do svých map Uber, tak proč by se neměl Uber začít chovat stejně jako nadnárodní korporace? Třeba jako ten Google. Není Uber takový globalizační trend, který v podstatě ničí ty lokální služby taxikáře pod tlakem globálního kapitálu? Ta otázka asi už tady, kdyby jsme byli u soudu, tak právníci křičejí námitku. Takže mě nezbývá, než návodná otázka. Souhlasit, samozřejmě takhle, prostě velcí mají rádi velké a malí jsou tak blbí, že malí rádi nemají. Bohužel to tak je ve všech oborech podnikání a je to tak samozřejmě i v taxislužbě. To znamená, že jak jsme si nevážili svýho hokynáře, nebo teďka nechci, ono je to možná trošku zní pejorativně, ale svýho obchodníka na rohu a začínáme znova budovat a začínáme si jich vážit. Milovali jsme hypermarkety, milovali jsme prostě obchodní, velký obchodní domy a tak dále. Teprve pak jsme zjistili, že není všechno tak skvělý a úžasný, tak samozřejmě tohle nás čeká v dalších oborech. Samozřejmě v okamžiku, kdy Uber jako aplikace technologicky to ovládne, tak samozřejmě nám hrozí bezprostředně, a to teďka myslím bez legrace, že nahradí ty český řidiče automatizovanými vozy a v podstatě nikoho z Čech už potřebovat nebude. Jo? Takže teďka samozřejmě to know-how je v těch zákaznických datech, v těch databázích, v těch chování těch zákazníků a tak dále a tak dále. A ty prostě Uber zítra může začít si klidně, i když to dneska nedělá, otevří vlastní taxislužbu a říká, může tam mít vlastní řidiče, anebo taky nemusí mít vlastní řidiče a může provozovat automatizovaný auta. Jo, takže samozřejmě, a to platí prostě obecně, tam tato, jak ty jsi to vlastně naznačil, tak to tak prostě je a ty si už to taky řekl, mluvíme spíš o těch bariérách, jo, že je zajímavý, že v těch lidskoprávních otázkách si hrozně vážíme minorit, chráníme jakkoliv minority. Já teda nejsem moc toho zastáncem, ale je to prostě trend. Zatímco v těch komerčních otázkách naopak podporujeme globalismus, to, že máme tady velký korporace, který prostě ovládají větší a větší té části trhu, kdy vlastně pak už jednotlivci na tom trhu nehrajou vůbec žádnou roli. To je to, co k tomu můžu říct. Další otázka, kterou tu mám, už se blížíme k závěru tohoto pořadu, tak další otázka se týče soukromí. Když si vezmeme ty mobilní aplikace, ať jde třeba o Uber, anebo Taxify, Liftago, nebo Ačka, to je jedno, ale když si vezmeme přímo ten Uber, tak tu aplikaci během její instalace chce Uber získat přístup k naší poloze, fotoaparátu, kontaktům, identifikačním informacím zařízení, telefonu a ke sdíleným souborům. To je absolutně nad rámec využití té aplikace, která je neuvěřitelně čmuchá a vlezla, naprosto já nechápu, jak lidé třeští, jednak tedy kolem kamer na ulicích, všude špiclování na internetu a tak dál, vedou se šíleně vyhrocené vášnivé diskuze kolem toho, s čím souhlasím, ale tohle lidem absolutně nevadí, k čemu potřebuje mít taxikářská apka, přístup k mým kontaktům, sdíleným souborům nebo fotoaparátu. Nepřijde vám to skutečně šokující, jak tento zásadní vpád do soukromí lidé laxně přecházejí, úplně přehlíží, Milane? No tak vyměňujeme soukromí za pohodlí, no to je bohužel jako, to není jenom o nějakým Uberu a o taxislužbách, ale bohužel je to i o různých jiných směrech společenského života, prostě spousta lidí radši pohodlí než soukromí a vlastní bezpečnost, jako to je prostě trend jako dnešní doby, bohužel. Jo, já třeba chápu, že tam je ta poloha, že po nich chcou polohu, protože spousta lidí aspoň nemusí zadávat adresu a zadají aktuální polohu vyzvednutí, ale takový ty věci, jak jsi zmínil, fotoaparát a sdílené soubory a kontakty, to opravdu nechápu, ale myslím si, že Uber jako aplikace v tom není zdaleka sám. A lidi prostě dneska vyměňují nějaký pohodlí a
nějaký komfortní služby za svý vlastně soukromí a za svůj bezpečnost. Zakladateli Uberu jsou Travis Kalanick a Jared Camp ze San Francisca v Kalifornii ve Spojených státech amerických, ale samozřejmě víme, že Uber celosvětový problém, funguje v 571 městech na světě, ale taxikáři velmi tvrdě protestovali ve Španělsku například, tam dokonce hořela auta, protestovali také ve Francii, v Itálii probíhaly velmi výrazné protesty, taxikáři protestovali v Německu, například v Dánsku musel dokonce Uber odejít z kvůli novému zákonu, který ukládá taxikářům povinnost mít taxametr. Třeba Londýn neprodloužil Uberu licenci, to je docela zajímavá zpráva. Zřejmě Uber nespadá do konceptu šaria podnikání, a tak Uber muslimský londýnský starosta Sadiq Khan zrušil. Takže to je možná třeba z dalších důvodů, proč tu nechceme islám, že by zrušil Uber. Ale tady je vidět, že Uber má těžkosti nejen tady v České republice, ale všude po Evropě. Čím myslíš, že to je způsobené, Žarko? Myslíš si, že Česká republika je něčím výjimečná v kontrastu nebo ve srovnání s ostatními evropskými státy? Já si myslím, že tam je prostě skutečně takhle, je třeba si říct, jak vlastně ta taxislužba prostě vznikla. Jo? A ta taxislužba obecně na světě byla daná prostě nějakou licencí, jako byly udělovány licence na alkohol a na prodej cigaret a na sůl a tak dále, tak prostě taxislužba byla vždycky. Já si nedokážu představit, dovedete si představit, že bych já třeba vzal svý auto a přijel někam do Švýcarska nahory a řekl Švýcarům, hele kluci, já tady začnu vozit turisty, tady po vám po městě, co přijedou a to. Prostě to je prostě naprosto nepřijatelný, nebo pro ně by bylo nepřijatelné, a já docela chápu. Prostě ta přeprava, to většinou dělal někdo místní, kdo znal ten místopis a tak dále, měl to možný a samozřejmě najednou prostě přišel někdo přespolní, který sice je nějak technologicky vybavený, ale tyhle tu jakoby službu, která byla takovou, jak se říká lidově, trafikou nebo nějakou výsadou, která byla někomu udělována, zase recipročně za něco, buď za zásluhy minulé, nebo k tomu, že se zavázal, že bude plnit něco do budoucna, tak byla přístupná přes polním pro každýho, takže to si myslím, že je hlavní téma. Mimochodem teda Uber, zkuste si objednat Uber ve Francii nebo možná v tom Londýně, dokud byl jako dovolený, a ono moc jakoby původních obyvatel, abych tak řekl, nebo domácích obyvatel těch měst tím Uberem nejezdí. Je to prostě přivýdělek nebo zaměstnání skutečně pro přespolní, když to řeknu jako kulantně. Takže asi to je k tomu. Já bych jenom nastínil třeba i nějaká řešení, koncepce řešení. Jak by měl podle vás postupovat stát nebo města vůči Uberům? Taxikáři už mají na hřbetě 101 regulací, zatímco Uber téměř žádné z nich nepodléhá. Ohledně tady taxislužeb už jsme si tu nastínili výjimky, které mají taxikáři, které třeba Uberisté nemají a tak dále. To samozřejmě, že to je velmi diskutabilní, kdo je tady lépe postavený na tom trhu osobní přepravy. Ale abychom tu jen nekonstatovali aktuální stav věcí, ale narýcovali i možná východiska, co takhle, kdyby Praha udělala Ubera jako partnera MHD, kdyby se DPH vybírala elektronicky z každé jízdy a následně už by se řidiči Uberu nedanili a stát i Uber by se mohli jako partneři i dohodnout na procentech provize z jízdy. Nebylo by to jedno z možných východisek, Milane? No, nad tím jsem takhle nepřemýšlel, ale musím říct, že teda jako koncepční myšlení je výborný. Jako možná by to jako součást MHD svým způsobem jako mohlo fungovat. Když já jsem přišel jako s jinou koncepcí řešení, tak už jsem tu několikrát nastínil, že je problém u těch legislativců. Já si myslím, že by měl vzniknout tým sestavený, je to teda teď možná takový pro někoho fantazie, ale myslím, že takový jedinci by se mohli najít. Jedinci z řad právníků, kteří jsou experti na fakt jako dopravní právo a na tyhle ty věty, živnostenský právo a podnikání a koncese. Dále z řad taxikářů, ale nemyslím nějakýho pana bednáře a nějaký agresivní lidi a lidi, kteří neumí jednat a všechno staví na ultimátora. Ale myslím jako fakt taxikáři, kteří by respektovali Uber, když bude splňovat stejné podmínky jako oni. A kteří jsou schopni nějakého jednání. A za třetí lidi, kteří jsou jakoby zase na straně toho Uberu a jsou pro nějaký kompromis. A tento tým by měl vytvořit podle mě velký tlak na ty legislativce a na úřady, aby s tím pohli normálně dělat třeba
udělat protest, chodit lobovat prostě, otravovat pořád, tento tým by měl najít za prvé nějaký kompromis i legislativy, jo, nějakou udělat regulaci tak, aby se to hodilo prostě Uberu i taxikářům a byli všichni spokojení, jo. To je jedna věc a za druhý, až by se ten kompromis našel, až by ten tým našel kompromis, tak s tímhle kompromisem by měli apelovat na legislativce a měli by na něj vytvořit tlak, měli by lobovat za to, aby to, tento kompromis byl jaksi prosazený. Tak jakýmikoliv způsoby, klidně třeba různý demonstrace, petice, dopisy, různá jednání s různými poslanci, senátory, jo, prostě vytvořit tým, který najde kompromis, tým, který bude jak nezávislí právníci, tak taxikáři, tak ubristi, a který za prvý vytvoří ty první fázi ten kompromis legislativní a za druhý ten kompromis budou tlačit před sebou tak, aby ti legislativci byli v podstatě svým způsobem nucení ten kompromis prosadit na půdě vlastně té legislativy nebo toho parlamentu a těch ministerstv. A tohle je podle mě jakési řešení. Žarko, co bys řekl na tu koncepci, kterou já jsem asi v tomhle trošku budu tvrdší, protože jak si už Vítku zmínil, jsme na vlasteneckém rádiu a všichni tři se za vlastence prostě považujeme a já v tomhle teda musím říct a zopakovat větu, která platí jinde, a to je, že naše země, naše pravidla. Já nejsem proti diskuzi s Uberem nebo s ANB nebo s kýmkoliv, ale prostě to konečné rozhodnutí je na nás. Vůbec to, že si sem tu službu nějakou pustíme, je taky rozhodnutí na nás. Prostě my máme jako svrchovaný právo sem tu službu, která by eventuálně neodpovídala našim zákonům, prostě nepustit. Jo. Jinak samozřejmě musím připomenout to, co Milan řekl, a já jsem zastáncem rovných pravidel pro všechny, ale pro všechny domácí. Pokud mluvíme o přespolních, jsme mluvili, nebo o cizincích, nebo o cizích službách, tam je prostě na nás, jestli nějakým způsobem je přijmeme mezi sebe, nebo nepřijmeme a za jakých podmínek. To je můj názor na věc. Já jenom doplním toho Žarka, já s ním souhlasím, že prostě já taky nejsem nějaký příznivec nadnárodních korporací, jo. Ale vzhledem k tomu, jakými čísly si tady Vítku kouzlil, jo, kolik uživatelů tady je a podobně, tak si myslím, že prostě poptávka potom ubruje a je to prostě úplně stejný jako třeba například s KFCčkem nebo s McDonaldem. Jako. Ti tady prostě taky mají nějaké podmínky, které prostě jsou tady nějak pro ně stanovené, nějak je dodržou. Je to taky nadnárodní korporace, která jako já taky McDonald třeba nějak nevyhledávám, ale ta poptávka prostě tady potom je. Jo? Takže já souhlasím naprosto s Žarkem, že u těch nadnárodních korporací já jsem taky zdrženlivější, nejsem rozhodně jejich fanoušek, ale prostě zakázat jako vyhánit Uber, že je nadnárodní korporace a nechávat tady takový, jako je McDonald's, KFC a takový je tady daleko víc, jo, mně přijde jako dvojí metr, jo, musíme být zase trošku féroví, jo, buď řekneme, jako my vás tady vůbec nechceme, ani Uber, ale ani McDonald's, ani nikoho z vás, půjdeme proti nadnárodním korporacím a půjdeme proti všem nadnárodním korporacím, a nebo prostě pokud ty tady budou stanovený pravidla, ty nadnárodní korporace budou dodržovat a bude po nich poptávka a my řekneme, dobře, tak my vás tady chceme, tak je zase musíme nějak respektovat, jo, takže jde mi jenom o to, že prostě ano, buď si rozhodněme, že tady ty korporace chceme a nebo nechceme, ale nemůžeme jako, že jednu korporaci tady chceme, která je populární, ale druhou, která je populární, tak zase nechceme, jo. Co bys řekl, Žarko, poslední otázka na to, že to se v podstatě týká i dceřiných bank, které to působí v České republice, které mají mateřské banky, matky v zahraničí, Švédsko, Francie, Velká Británie, Německo a tak dále. Co by si řekl na tohle? No, samozřejmě míra ovládnutí jako naší ekonomiky kapitálem s nadnárodním je samozřejmě varující a mimochodem ani vlastně popírá principy volného nebo svobodného trhu a ty takzvané neviditelné ruky trhu, protože ta platí samozřejmě za podmínky dokonalý konkurence.
v okamžiku, kdy se budeme pohybovat na úrovni monopolů nebo oligopolů, tak samozřejmě si tyhle ty výhody plynoucí z dokonalé konkurence sami sobě budeme brát, takže samozřejmě tady musí přijít a ty protikorporátní nebo pravidla první zavedly v Americe dávno někdy počátkem století, nebo možná ještě dřív, nemyslím tohle, ale to předtím, tak prostě k umělý prostě nebo k potlačování těch prostě velkých společností, protože ty dusí celkový to podnikatelský klima a neumožňují vlastně těm malým vůbec nějakým způsobem existovat nebo zůstat. Ty malí dneska mají šanci jenom vlastně v nových neprozkoumaných oborech, kdy pak je ty buď velký pohltěj, nebo se sami velkými stanou, to se v některých případech stane, to jsou takový ty pohádkový příběhy v oblasti informatiky, dneska co frčí, možná někdy farmacie a tak dále, ale jinak prostě dochází k tomu, že ty velký stromy, vlastně ty živiny a to světlo ubírají těm malým stromkům a po těm velkým stromům už ani ty malý nerostou. Takže my musíme prostě, bohužel, nedá se nic dělat, ty velký stromy prostě nějakým způsobem buď prostřihat, nebo prostě omezit, aby zase jako ty mohly vzrůst ty malý a prostě v tomhle smyslu ten drobný kapitál a já jsem teda i proto, já se toho nebojím, i ten domácí kapitál nějakým způsobem prostě zvýhodnit. Já prostě, když jsem v zahraničí, tak se cítím jako host a respektuju prostě jejich pravidla, dokonce nevyžaduju úplnou rovnost, protože chápu, že vstupuju na jejich území a že to je určitě jejich ústupek a benefit, že mi na jejich území umožňují podnikat. To je prostě můj názor na věc, možná se s tím většina z sluchačů neschodné, ale můj názor. Já jenom doplním v tomhle tom pojetí, co teď tady řekl Žarko, naprosto souhlasím. Zvýhodňování domácího před cizím. Já třeba pro Uber jako jezdím, ale já chápu Žarkovu vidění, jaksi řekněme, národní ekonomiky a já ho plně sdílím. Naprosto plně. Když tady Žarko zmínil tu slavnou neviditelnou ruku trhu, tak mě v tom okamžiku skoženil úsměv a vyvabil jsem si Bahamy. Když tam samozřejmě působil Harley. V podstatě Harley ne, to možná kožený tam působil tak jako Harley, ale Harvey. Ale v podstatě ta neviditelná ruka trochu to má každý spojení s takovou negativní konotací z 90. let a skupinovou privatizací a tak dále. Ale o tom by se dal debatovat ještě dále. Já bych jenom vám položil poslední otázku vám oběma. Probrali jsme tu sdílení automobilů v rámci Uberu, sdílení bydlení v rámci Airbnb. Teď k nám míří startup z Číny na sdílení kol. Co ještě budeme sdílet? Napadají mě třeba manželky, partnerky pomocí nějaké aplikace. No tak já bych tohle hned musím reagovat, protože na tohle bych řekl, že bychom vůbec neměli zahraniční kapitál jako nějakým způsobem pouštět, protože na tomhle my jsme přece experti a vyzkoušeli jsme to v 15. století docela úspěšně, takže tady bych řekl, že naopak bychom to mohli v tomhle oboru vyvážet do světa. Myslíš tedy, že Asiaté by nám nekonkurovali, respektive ne, myslel jsem to sdílení, je to sdílení těch žen, jsem myslel. Já si myslím, že některý polygamisty by jako potěšilo sdílení žen. Jako. Jinak si myslím, že ještě jako, ale velmi krátce doplním, co se týká sdílené ekonomiky, samozřejmě jako sdílená nějaká jízda, sdílený kola a já nevím co všechno, ubytování, myslím si, že to ještě v nějakých mantinelech, ale myslím si, že samozřejmě sdílená ekonomika musí mít nějaký mantinely a rozhodně bych si nechtěl přes apu jako schánět nejbližšího třeba doktora, jo, aby mi třeba dělal chirurgický zákrok. Jako. To zase jako myslím si, že v tomhle tom by měla mít sdílená ekonomika jasný hranice, co ještě ano a co už jako rozhodně ne. Jako. Možná by měl být i sdílen čas na čekání u toho doktora, protože ten je taky dvouhodinový, takže by se s ním rád rozdělil třeba na tu hodinu. Ale ohledně těch manželek by mě taky zajímalo mimochodem, jak by probíhaly ty parametry, jak by byly nastavená ta kritéria ohledně výměny, respektive sdílení manželek a partnerek, ale to necháme možná pro nějakou jinou diskuzi po 10. hodině. Každopádně, pánové, já vám moc děkuju za dnešní debatu, která byla pro mnohé z nás velmi inspirativní. Dozvěděli jsme se mnoho dosud netušených zkušeností. Já sám jsem se dozvěděl také dost věcí, které jsem si ani nestihl nastudovat
v podstatě se o nich ani příliš nemluví, o těch výhodách taxi služeb versus Uberu, ale zase dalších interních záležitostí, co se řidičů Uberu týče. Takže dnešními hosty byl Milan Daněček, řidič Uberu. Milan, já ti moc děkuju za tvůj čas. Já ti děkuju za příležitost ke vstupu a přeji tobě i posluchačům Svobodného vysílače všechno do budoucna. A druhým hostem byl Žarko Jovanovič ze spolku Hej občané, od nich tady mimochodem na Svobodném vysílači vysíláme debaty. Žarko, taky moc ti děkuju za tvůj čas. Já děkuju samozřejmě tobě za příležitost vůbec promluvit a posluchačům teda děkuju za pozornost, pokud to s námi vydrželi tak dlouho. Určitě, já myslím, že ty písničky zpestřily to naše povídání, ta rozdělení, že to nebylo všechno jednolité, to znamená, že jsme si měli možnost odpočinout i mezi jednotlivými stupy a střebat ty informace, které zazněly mezi písničkami. To by bylo pro tuto chvíli vše, k tomuto i ostatním pořadům se můžete vrátit na Svobodném vysílači na našich stránkách svobodný-vysílač.cz v archivu jednotlivých studií, v tomto studiu například Tapin Radio, anebo si nás poslechnout i na kanále YouTube. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi zároveň i těší příště naslyšenou.